Písnička nám dozněla v tuto chvíli a pan VK je ve studiu, stejně tak jako Vítek. Ahoj, oba dva jsou tu s námi. Ahoj, Jeleno, zdravím tě, zdravím, přeju krásný páteční večer tobě i našim posluchačům, taktéž čtenářům Aeronetu, Aeronetu.cz a taktéž i jejich šéfredaktorovi, kterým je, jako už tradičně každý pátek, pan VK. VK, ahoj taky. Ahoj Vítku, ahoj Helenko. Ahoj. Já vás zdravím všechny od našeho velmi opožděného vysílání. Je to samozřejmě kvůli mně z mnoha důvodů. Nebudeme to rozebírat. Přesně tak. Takže vás všechny vítám, zdravím vás, no a pustíme se do prvního tématu. Tak a první téma, já jenom připomenu, že dnešní vysílání, dnešní program nevysíláme z řecké Troje, jak by možná mohl nasvědčovat název dnešního studia i jeho hlavní protagonistky, ale jedeme přímo z České republiky. A my pojedeme tedy rovnou do 9. hodiny, nebudeme přerušovat kolem 8. hodiny písničku, tak jako to děláme obvykle, právě proto, že jsme začali poněkud později. Takže první téma, já myslím, že to je velmi na snadě a každý na to čeká, každý čeká, že to okomentujeme, protože státní zástupce navrhl zastavení trestního stíhání Andreje Babiše. V rozhodnutí prý hrály roli i obrovské nátlakové demonstrace neziskovky Milionu chvilek. Zastavení stíhání premiéra mělo obrovskou porážku Zdeňka Bakaly, nebo je obrovskou porážkou Zdeňka Bakaly a jeho pražské havlérky. Tímto rozhodnutím posílí nejenom hnutí ANO, ale především Pražský hrad. To je asi hlavní zprávou, která vévodila tento týden českým médiím, přičemž jsme si nemohli nepovšimnout očividného zklamání a špatně skrývané nenávisti, což bylo patrné z mnoha komentářů, mnohých komentátorů na mainstreamu. Myslíš, VK, že se jedná o konečné rozhodnutí, protože ono se může ještě velice dobře stát, že jiné státní zastupitelství tento rozsudek ještě zvrátí? No, ono je to komplikované v tom, že, jak už jsem vlastně psal ve včerejším článku o maďarském povstání, což je velice zásadní článek, který se odkazuje konceptuálně vlastně na tu novou knihu, kterou stále ještě dokončuji. Musel jsem si kvůli tomu vzít dovolenou, abych to nějak jako stihnul a v následujících dnech, aby se to dokončilo. Takže tematicky vychází z té nové knihy, z jedné té kapitoly, protože lidé jakoby v podstatě se snaží jako rozdělovat nebo atomizovat informační pole na jednotlivé části a zároveň tedy potom čerpat z toho nějaké informace, ale nedokážou už zpětně si vlastně celý ten obraz, nedrkněme ty informace si zpátky vložit a složit dohromady, aby pochopili souvislosti. Co se týče Andreje Babiše, tak Andrej Babiš je globalista. On byl původně dosazen do funkce nebo byl zvolen na základě objektivních procesů v globalizaci, kdy byly jakoby upozorňovány a jsou odstraňovány v této chvíli klasické tradiční politické strany a na jejich místa nastupují manažeři. Ještě donedávna platilo, že globalisté preferovali oligarchy. Viděli jsme to na Ukrajině, vidíme to v České republice, vidíme to v Itálii, nebo viděli jsme to v Itálii, viděli jsme to v mnoha zemích, vidíme to ve Spojených státech, kde se ten proces tak úplně nepovedl globalistům, i když výsledný efekt bude pro globalisty kýžený, až bude dokončený, ale dokud probíhá, tak je tragický pro globalisty. Systém chirurgia, jak o tom mluvil jeden z ruských politologů Fursov. Systém chirurga je proces, který je bolestivý, trvá nějakou dobu, ale výsledný efekt je kýžený. A globalisté musí projít globalistickým procesem bolesti, aby na konci měli kýžený výsledek. Platí to nejenom pro ně, ale pro všechny souputníky, kteří se toho procesu jakoby účastní. Ale my teď vidíme právě tuto věc ve Spojených státech, že je to jakoby proces, který je na té hraně, je velmi těžko identifikovatelné, jestli Donald Trump bude úspěšný a ten proces dokončí, anebo bude také úspěšný, ale nedokončí ho ve prospěch amerických občanů.
protože může nastat jedna i druhá varianta i alternativa. To uvidíme potom příští rok, až budou volby na podzim, ale abychom se vrátili k Andreji Babišovi. On spadá přesně do tohoto plánu. To znamená, je oligarcha, měl tedy nastoupit roli takzvaného manažera a měl upozadit všechny politické, tradiční politické strany. To se podařilo. Je upozaděna KSČM, hroutí se ČSSD, KDU-ČSL, TOP 09, všechny tradiční politické strany, snad s výjimkou ODS, aby jsme mohli na to dát takový velký otazník. Všechny tradiční strany takzvaně končí, upadají do marginality, do bezvýznamnosti. No, jenže, možná jste zaregistrovali, že v poslední době to vypadá, jako kdyby někdo oligarchům šel po krku. Jdou po krku Andreji Babišovi, šli po krku Petru Porošenkovi na Ukrajině, naprosto automaticky jdou po krku Donaldu Trumpovi, jako oligarchovi, jako miliardářovi. Takže to jakoby vypadá, že tenhle ten proces jako najednou, že je nežádoucí. Je to posledních zhruba, můžeme říkat, 12 měsíců, 18 měsíců od předminulé schůzky Bilderberg. Na ní něčemu došlo. To je důležité se rozebrat. Ono se ukazuje, že dosazení oligarchů nefunguje tím plánem, jaký globalisté původně měli. Globalisté měli být ti, kteří jsou všeho schopní vůči svým národům, proti svým národům, viz tady ta naše krasavice Angela Merkel, která to splnila. Jenže důležité je, že tuto roli měli převzít oligarchové, to znamená ti, kteří takzvaně se budou dívat na stát jako na firmu a budou řídit stát jako firmu, to znamená, když něco nepůjde, tak toho dotyčného vyhodí. Ale ono se ukazuje, že ona oligarchie nebo oligarchát mocenský má určité mantinely, má určité meze a teze, které jsou i pro ty oligarchy nepřekročitelné. V České republice vidíme na Andreji Babišovi, že on balancuje na takovém tom rozmezí, že je proti migraci a zároveň musí umožnit migraci, to znamená, to jsou ta povolení k pobytu, pobytová víza, pan Hamáček vydává víza, před ním pan, no, zase mi vypadlo jeho jméno, Vítku. Chovanec. Chovanec, ano, já ho pořád mám zafixovaného pod názvem Zelinář. No, on je Zelinář. No, no, no. Takže oba dva vydávali a vydávají pobytová víza pro tisíce a tisíce cizinců, vízovaných cizinců, Arabů z arabských zemí. A oni to přikrývají tou habadjůrou o tom, že se jedná o víza pro ukrajinské gastarbeit. To by bylo na jinou diskuzi, do toho nebudeme zabíhat. Nicméně, Česká republika migranty přijímá, akorát se jim neříká migranti, ale vízovaní občané neevropských zemí s povolením pobytu. A to povolení může být buď krátkodobé nebo dlouhodobé, to je jedno, na to nereflektujte. Zkrátka dostávají víza. A proto Andrej Babiš jakoby hraje tuto tu hru, že říká, my už přijímáme ty migranty a proto my nechceme kvótované uprchlíky. To znamená, je to taková ta chytrá horákyně, napůl oblečená, napůl neoblečená, napůl pěšky, napůl na kole, tak jako půl na půl, to znamená, on balancuje. Z jakého důvodu? No logicky, protože jeho biznis, celý biznis Andreje Babiše je globalistický, závisí na globalizaci. Agrofert má tady obrovskou fabriku v Německu, on potřebuje zkrátka být za dobře z globalisty, ale na straně druhé, on je pronárodně ukotvený a pokud se ptáte, proč, nebo z jakého důvodu? No tak se podívejte, na jaké bázi, na jaké struktuře Andrej Babiš podniká. On podniká jako česká akciová společnost, která daní a odvádí peníze a daně v České republice. A to nemůže říct nikdo. Nikdo z těch pravicujících hoch,
demokratů, všichni ti, kteří jsou napojení na biznisový sektor, všichni mají firmy registrované na Kypru, aby nemuseli odvádět daně. A nebo v Holandsku, anebo jinde, zkrátka neodvádějí v České republice. Ale o to více sypají peníze do různých volebních kampaní, různých drahošů a dalších. Jsme viděli, jak sypali peníze z Holandska lidé napojení na jisté fondy a privatizátory. A to zkrátka daní v cizích zemích a v České republice nic. To znamená, Andrej Babiš má své potravinářsko-zemědělské podnikání v České republice, daní v České republice. To znamená, on svým založením je pronárodně ukotvený. Jakkoliv to zní absurdně a neuvěřitelně, tak zkrátka tohle je důkaz, který nikdo nemůže zpochybnit. Proč on si nesníží a neoptimalizuje daně tím, že vyvede sídlo svého Agrofertu na Kypr? Ušetřil by 20% daní, jako to dělají všichni miliardáři. Proč to neudělává? Takže na Babiše všichni prostě plivají, ale tohle to jako kdyby zapomínali. On dává práci desítkám tisíc lidí. Proč? Z jakého důvodu? Takže můžeme se na Babiše dívat z různých důvodů a z různých úhlů a z různých směrů, ale on zkrátka je rozkročený široce mezi globalismus a mezi jakési, řekněme, post socialistické a novokapitalistické ukotvení, kdy on tedy je kapitalista, on má obrovskou nadnárodní firmu, ale má ji ukotvenou doma. Má ji v České republice, daní v České republice. To znamená, je to takové půl na půl. Opět, znovu, je to takové to vyrovnávání půl na půl. A to je celá jeho politika, celé hnutí ANO. Na půl pro Evropskou unii, na půl pro nějaké ty domácí teze. Na půl pro Spojené státy, na půl pro Pražský hrad a směrem na východ. To znamená půl na půl. To je celé jeho vyrovnávání. No ale tohle to samozřejmě je nepřijatelné pro lidi, kteří se snaží ukotvit Prahu a celou Českou republiku do jednoho jediného konkrétního směru, a to je takzvaná západní orientace. Petr Kolář, bývalý diplomat ve Spojených státech a také v Rusku, jeho syn Ondřej Kolář, který je očkovaný, aby útočil proti soše maršála Koněva, to znamená celá ta skupina lidí napojená na takzvanou havlistickou frontu, odkaz Václava Havla, knihovna Václava Havla, Zdeněk Bakala, jeho vydavatelství, jeho novináři, to znamená celý tenhle ten směr a pochopitelně celá ta Fiat Alternativa, které vévodí dva servery Fiat Alternativy, Neovlivni.cz paní Slonkové a Forum 24 pana Šafra, jsou dva hlavní úderné servery, které jdou, šly a zřejmě i půjdou v budoucnu po krku Andreji Babišovi. To znamená, celá tady ta kohorta je nastavená tak, že jde po krku Andreje Babiše. A spolu s nimi to celé zastřešuje, a to by se někdo jako překvapil, řekl by, to je neuvěřitelné, veřejnoprávní televize. Velká česká kavčí. To znamená, že oni si udělali takzvaně pro sebe. Během spacákové revoluce v roce 2000 si udělali hoši a děvčata na kavčích televizi pro sebe. Tu postupně použili jako velkou dojnou krávu pro posunování peněz svým spřáteleným realizačním společnostem, většinou SROčkám, které jakoby externě realizují mediální tvorbu pro českou televizi. To jsou všechny ty pořady, všechny ty Let's Dance, nebo Star Dance, nebo jak se to jmenuje, všechny ty pořady, já nevím, co oni natáčejí. To znamená všechno, když se podíváte na závěrečné titulky, tak se podívejte. Tam nikde není napsáno, že to bylo vyrobeno v České televizi, ale producent je nějaká soukromá společnost, která má uzavřenou smlouvu s Českou televizí. A takhle je to prakticky se všemi pořady České televize od roku 2000. To znamená, jedná se o tunelování peněz ze státního rozpočtu ze 7 miliard do soukromých kapes, takzvaně spřátelených organizací. No a tím dostáváte odpověď na to, proč jsou v České televizi vaření a pečení novináři Bakalových médií. Proč
z jakých důvodů, proč tam budou probíhat pořady s Halinou Pavlovskou, která bude komentovat fake news jako nový pořad České televize. Opět se podívejte, která společnost to takzvaně externě zajišťuje a zastřešuje. To je velmi zajímavé, kam ty peníze potom plují a potom postupují. To by bylo na jinou diskuzi, ještě na jiný článek, na to teď nemáme čas. Zkrátka, Česká televize se udělala takzvaně sama pro sebe a pro své kamarády. A nikdo se zatím neodvážil do toho takzvaně hodit granát, ty lidi odstranit, některé dokonce i pozavírat a tu televizi zestátnit. Protože já si myslím, že pokud někdo používá veřejnoprávní médium pro prosazování vlastní politické agendy proti prezidentovi, proti premiérovi, proti některým demokraticky zvoleným stranám, jako je třeba SPD, ale i komunisté konec konců, no tak taková jako televize by asi měla být nějakým způsobem koordinována, omezena, restriktivně a nějak, řekněme, pořešena jiným způsobem, ale není k tomu politická vůle a politická odvaha. A neviděli jsme takovou vůli ani od Andreje Babiše, ani od někoho jiného, že by třeba přišel nějaký podnět, například reforma veřejnoprávních médií v České republice. Že by někdo navrhl reformu veřejnoprávních médií, která by mohla být velice krátká, jednou větou, nový zákon, veřejnoprávní média v České republice se ruší. Druhý odstavec, veřejnoprávní zrušená média, nebo ta média, která byla zrušena, přecházejí do majetku ministerstva financí, to znamená ze státní. No a dalšími příslušnými zákony by byly ta média potom nějak restrukturalizována, zmenšena, zúsporněna, by byla menší. Nechápu, proč třeba Česká televize má tolik kanálů, to ani nemá ani CNN tolik kanálů, ani BBC, nevím z jakého důvodu. No, protože oni si udělali pro sebe v roce 2000 hoši sobě a děvčata sobě. Všichni to vědí, o tom si hovoří, ani ruská televize nemá tolik kanálů, něco neuvěřitelného, ale znovu platí to, o čem jsem hovořil několikrát, to znamená takzvaná knedlíková nedělní pohoda, lidem je to jedno, ale pozor, nejenom lidem, obyčejným lidem, ale i těm politikům je to jedno, oni do toho nevrtají vůbec. Jim stačí to, že ta Česká televize je tam jednou za týden nebo dvakrát do týdne, takzvaně pozve do nějakého diskuzního pořadu a ti politici mají zadarmo svoji politickou impresi. Oni se bojí a obávají naprosto oprávněně, že kdyby to byla státní televize, dámy a pánové, tak by se mohlo stát, že by do té státní televize byli zváni jenom členové a politici koaličních stran dané koaliční vlády, která zrovna je u moci. To znamená, byli by tam jenom zástupci ČSSD a hnutí ANO. A na ostatní politiky, ty bezvýznamné politiky, by se vůbec nedostalo. Najednou by zmizely z televizních obrazovek. A myslíte si, že oni to neví? Oni to vědí moc dobře. Takže z tohoto důvodu nikdy oni nepřijdou v té poslanecké sněmovně s novelou, aby řekli, a my tady máme novelu na reformu a zrušení veřejnoprávních médií. No a samozřejmě, že nekliknou a nekývnou ani pro druhý možný proces a variantu, když tedy ne zestátnění, tak privatizaci těch médií. No, protože výsledek by byl stejný. Dostali by se do rukou nějakého nadnárodního koncernu a když víte, kdo ovládá nadnárodní média, to jsou globalisté. To znamená, že na ta televizní média by se zase dostali jenom tací politici, kteří podporují globalizaci, ale nikoliv žádní jiní. Ti by se tam zkrátka nedostali. No a jestli chcete takový nějaký nejlepší příklad, tak se podívejte na CNN, na MSNBC. Tam nevidíte žádného opozičního politika ani jednou, ani za celý rok tam nikoho neuvidíte. Uvidíte tam jenom demokraty, těch je tam nejvíc a občas pozvou nějakého republikána, ale jinak nikdo jiný. Absolutně. Všechno ostatní je vymazáno, jako by neexistoval. Takže Andrej Babiš do toho nechce takzvaně sahat.
Takže Bakalovci jdou proti Babišovi, Česká televize jde proti Babišovi, no a ono se ukázalo, že to, co na něho mají, nestačí. Není to použitelné. U soudu by to nebylo takzvaně dostatečné. No proč? Oni mu chtěli prokázat, že úmyslně vyvedl někde nějaké peníze během onoho dotačního programu na Čapí hnízdo. No jo, jenže problém je v tom, že v době, kdy ty peníze se čerpaly z Evropské unie a ten celý program běžel, tak to Čapí hnízdo nebylo v majetku Agrofertu a Andrej Babiš neměl naprosto žádnou spojitost s vedením té organizace s názvem Čapí hnízdo. On tam nebyl. To je naprosto bezpředmětné o tom, jestli někomu radil doma u večeře svým dětem, jak mají řídit Čapí hnízdo. To je prostě před zákonem naprosto irrelevantní. On v obchodním rejstříku tam nefiguroval v rozhodné době a po dokončení dotačního titulu, po realizaci, je tam z hlediska vlastně Evropské unie to povinné pětileté ochranné období, takzvané období udržitelnosti. Když dostanete dotaci z fondu EU a dokončíte projekt, tak následujících 5 let musíte ho udržet v provozu, nemůžete ho zavřít, protože byste museli ty dotace vrátit. Takže ta 5letá doba udržitelnosti tam byla splněná a teprve po jejím uplynutí, když to skončilo, ten dotační titul úplně, včetně té ochranné lhuty 5leté, tak teprve potom to Čapí hnízdo bylo převedeno zpátky do toho, co oni říkají, že to původně prý bylo pod Agrofertem. To znamená, oni říkají, bylo to od začátku projekt Agrofertu, od začátku to bylo v Agrofertu, akorát, že tam nikdo v těch obchodních registrech nebyl z Agrofertu napsaný. To znamená, ono to tam bylo vlastně no, přes tu společnost, přes tu jihlavskou společnost, která měla nějak nedohledatelné vlastnictví, to bylo někde řešené nějakými prostě, já nevím, na doručitele, nebo tehdy, jak to bylo řešené, si nevzpomínám přesně. A oni jako, že to je nedohledatelné, ale to měli jeho děti. To znamená Andrej Babiš. To bylo podnikání, které mělo být určené pro jeho syna Andreje. No a on v podstatě tam měl mít podnikání, aby byl v klidu. On má problémy s nervama, to všichni vědí teď po té kauze v loni, jak Jiří Kubík a Sabina Slonková jeli do Švýcarska za jeho duševně nemocným synem, Andrejem Babišem mladším, takže od té doby to všichni vědí. No a mělo to být v podstatě jakoby jeho podnikání, jeho syna, jenže jeho zdravotní stav se velmi radikálně zhoršil, on tu firmu nemohl vést. No takže co? Tak on ji nemohl vést, jeho dcera Adriana také ne. No takže co? Co zůstalo, co zbylo? No tak museli to dát prostě tátovi. No a oni tady z toho chtěli udělat prostě nějakou jakoby neuvěřitelnou jako kauzu, že miliardář Andrej Babiš neměl peníze na 50 milionů na Čapí hnízdo, tak si udělal dotační titul a dotační podvod, a že to bylo jakoby na něho. No, samozřejmě, že novináři jsou schopní všeho. Nicméně problém je v tom, že při pohledu do všech obchodních rejstříků se nelze o nic opřít. Nikde Andrej Babiš nefiguroval. Nikde nefiguroval Agrofert, nikde nikdo nebyl. To znamená, oni by museli někde od někoho získat nějaké svědectví, kde někdo by řekl, bylo to původně v plánu tak, že to bude jako na nás. My jsme bílí koně, my jsme to vzali na sebe kvůli tátovi, že táta nám nějak řekl, že to máme vzít na sebe, aby jsme měli dotační titul a tak dále. A tak dále. To znamená, jeho děti by museli v podstatě zažalovat vlastního otce nebo se připojit k žalobě. Kvůli tomu tam tehdy jeli do Švýcarska Kubík se Slonkovou. Oni chtěli, oni měli to nahrávací zařízení, oni chtěli, aby duševně nemocný Andrej Babiš mladší řekl, nebo de facto, aby obvinil svého vlastního otce,
Tohle to oni udělali, to bylo neuvěřitelné. Něco naprosto neuvěřitelného. Samozřejmě, že z toho nic nebylo a oni vyčerpali veškerou munici, no a státní zástupce musel říct, sorry jako, ale nemáte nic. Nemáte nic a proto bylo trestní stíhání. Oni to dělají okolo toho tanečky, protože všichni vědí, že kdokoliv to jako řekne na plnou hubu, tak se stane terčem mediální štvanice od Bakalových médií a z České televize. Oni, a už to začalo mimochodem, státní zástupce Šaroch je teď vlastně terčem všech útoků. Česká televize prý obléhá jeho bydliště, kde bydlí, že s ním chtějí dělat nějaké vyšetřování nebo nějaké obrovské rozhovory, že jak je to možné, kdo ho ovlivnil. Prý kdo ovlivnil státního zástupce. Takové chucpe, taková blbost. Ale chápete, situace už je dovedená do takového extrému, kdy tady ta média, všechny ty české televize, které se zprivatizovaly sami pro sebe, hoši a děvčata z ČT se udělali sami pro sebe v roce 2000, při spacákovém puči na Kavčích horách ve Velíně zpravodajství, jak tam s panem Rumlem bivakovali. No, takže oni se udělali pro sebe a oni teď chtějí v podstatě dělat demokracii. Oni chtějí rozhodovat, koho obviní. Teď chtěli obvinit prezidenta, že já nevím, je jedná v rozporu s ústavou, to znamená, oni to zorganizovali a to jim nestačí. Oni teď chtějí prověřovat, prošetřovat i státní zástupce. Jak je možné, jak si mohli dovolit zastavit stíhání toho zlého Andreje Babiše. No, takže se ukazuje, kdo skutečně kontroluje moc. Jsou to zahraniční společnosti, zahraniční média, zahraniční kapitál, informační prostor je ovládaný soukromým kapitálem Zdeňka Bakaly, který se skrývá v Ženevě, ve Švýcarsku. Proti němu je vedené nějaké to jednání a ohledně OKD. On se nechce té parlamentní vyšetřovací skupiny zúčastňovat, to znamená, to odmítá. No ale tomu nebrání v tom, aby se nesnažil ovlivňovat nadále informační prostor. Oni se tenkrát nechali udělat ten průzkum u Bakaly. Oni zjistili, že důvěra v média, tiskoviny, ekonomie, vydavatelství, že prudce klesají. Ukázalo se to od roku 2015, že klesají důvěra prodeje, jejich tiskovin a tak dále. A teď oni přemýšleli, jak to vyřešit. No tak oni to vyřešili tím jediným způsobem, jak to asi se vyřešilo všude jinde. Oni se dohodli se svými zaměstnanci, nebo Bakala se dohodl, se svým bývalým ředitelem, který vydával, nebo byl šéfem ekonomie a vydával nějaké časopisy pro Bakalu, že jako dají výpovědi v ekonomii spousta redaktorů Bakalovy ekonomie a že přejdou do nového deníku. Deník N. A ten prý jako ne, ten prý nemá nic společného s Bakalou, ne, to jsou prý peníze ze Slovenska, ze slovenského deníku N, který je napojený na slovenskou firmu Eset a další, a že ne, že to prostě jako nemá nic společného s Bakalou, ale to přece není pravda, že v tom deníku N jsou všechno bývalí redaktoři Bakalovy ekonomie, kteří dali výpovědi k jednomu datu a plynule přešli do deníku N. Že to je proboha, si o tom ptáci v České republice šeptají na střeše, prostě jak něco neuvěřitelného. To je normálně Bakalův server, který se takzvaně detašoval z ekonomie a jako se snaží pod nějakým statusem fungovat jakoby samostatně, aby tam nebylo to strašlivé jméno Zdeňka Bakaly. To je celý. Aby zkrátka nebyl spojován s tím, že když někdo jako něco dělá, takže je prostě placený z peněz a teďka Bakaly, je to naprostá habaďura toho holomajzna. No si představte, kdyby, řeknu příklad, aby to bylo úplně jako pěst na oko, jo, ale kdyby třeba, nevím, šéf a jednatel neziskovky evropské hodnoty, pan Jakub Janda,
kdyby řekl, nebo kdyby šel a založil by někde nějaký server, který by se tvářil, že je alternativ. Nevím, co by si lidi o tom mysleli. Všichni by řekli, je na hlavu, se snaží z lidí dělat blázny. Ale přesně takhle je to v případě jako deníku N. Protože tam šli lidé, odplakali a pozor, jsou tam i pan Moláček, redaktor České televize, který plynule přešel z České televize do deníku N. Plynule. To není žádný vyhazov, nebo že by snad ho špatně platili v ČT. Ne, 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 to je zkrátka bylo dohodnuté, že je třeba vytvořit v tom boji proti té hnusné ruské propagandě, proti těm dezinformačním webům, je třeba vytvořit nějaký nový, úderný, nezávislý server, titul, nějaké noviny, které budou se tvářit, jakože jsou úplně nové. No ale postavené na kádrech Zdeňka Bakaly a České televize. A to je celý. No a takhle si prostě žijete v České republice. No a já to samozřejmě nekritizuju, to si musíte všichni prostě takhle jako zjistit ty informace. My jsme o tom přinesli článek už vlastně půl roku dopředu o té informaci, že je otevírán nový deník v České republice, který je úplně napojený na Bakalu a na Českou televizi. Takže to by bylo na jinou diskuzi. Každopádně, co se týče Andreje Babiše, tak Andrej Babiš je de facto v té pozici, o které my vlastně dlouho mluvíme, to znamená široké rozkročení zleva doprava na politickém středu. On se snaží dělat jakoby politiku, která je pro jednu stranu i pro druhou stranu. Jaký je to přístup? No to je typický manažerský vyrovnávací přístup. To znamená, chcete mít dobré vztahy s jednou stranou i s druhou stranou. Manažer se nevymezí. To je typický přístup. On se nevymezí proti někomu, že se postaví na jednu stranu proti druhým. Ne, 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 ne. On se nevymezí, on ani nemůže. On chce jako manažer zajistit, že to bude fungovat i na jedné straně, i na druhé straně. On byl nakonec donucen, a to jste všichni viděli, že v únoru tohoto roku přicestoval do Jeruzaléma, kde se poklonil u zdinářku, dal si na hlavu jarmulku, přijal židovskou halachu, no a v zápětí byl pozván do Bílého domu, kde se setkal s Donaldem Trumpem a jakoby tím byla v podstatě vyčleněná nebo vyhraněná jeho pozice na straně chasidů, znamená chasidského řízy. A on se tomu mohl vyhnout, ale jedině tak, že by se přidal na stranu Chazariát. To znamená, přidal by se na stranu Miroslava Pocheho, pana Petříčka, na stranu ČSSD a na stranu Bruselu a Berlína. Jenže to bylo buď tak, nebo tak. To znamená buď zástěrka, nebo čepička. On se rozhodl pro čepici, je tady na straně chasidů, a musel být na straně chasidů, protože i Miloš Zeman je pod čepcem. To znamená, že Andrej Babiš vlastně ani neměl na výběr. On musí mít dobré vztahy s Milošem Zemanem, znamená musí mít dobré strany s chasidy. Musí mít dobré vztahy s takzvanými, řekněme, židovským řízením, etnickým. To je naprosto jisté. Ale zároveň se snaží, tedy tím největším zástupcem, řekněme, ono chasidského řízení je Donald Trump, samozřejmě, to je spolu samozřejmě s Vladimirem Putinem, to jsou dva zástupci chasidů, tak s nimi, jako on chce být za dobře, minimálně na té americké straně, straně Donalda Trumpa. Já nevím, jestli Andrej Babiš chápe, že co se týče systému řízení, tak v rámci onoho mocenského tenzoru byl Donald Trump v podstatě vynulován, odstaven od systému řízení a v rámci tohoto mocenského tenzoru jemu je dovoleno měnit americkou politiku jenom do té míry, do které jemu povoleno, jak tedy liberálním nebo neoliberálním deep state, tak i neokonzervativními jestřáby neokon. Těmito dvěma největšími
řekněme, silovými vektory uvnitř amerického mocenského tenzoru. To znamená, na to nemá Donald Trump tu sílu toto směřování politiky změnit. Kromě toho, co je mu dovoleno. To znamená věci, které jdou vhod buď Deep State nebo neokonům, tedy neoliberálům nebo neokonzervativcům, levým nebo pravým, ale cokoliv by šlo proti něm, tak mu není dovolen. Proto se do dneška nesetkal oficiálně s Vladimirem Putinem. Neproběhla oficiální schůzka, návštěva, že by přijel na návštěvu do Moskvy, anebo obráceně, že by Vladimir Putin přijel do Washingtonu, anebo že by se setkali oficiálně třeba někde v Ženevě nebo takhle. Vždycky jediné setkání, které dosud proběhlo, bylo vždycky jenom u příležitosti někde nějaké globalistické akce. Někde. Buď to byla oslava konce války, nebo to bylo G7, ještě minul, vlastně teď oni se nesetkali, a předtím se setkali, to bylo setkání se v té Paříži, že tam oni se setkali. No, Normandie, ano. Výročí Normandie, vylodění. Takže ano, oni se takhle prostě jako potkají, občas jako něco se mezi sebou prohodí, ale to není to, co by bylo žádoucí, nebo to, co by bylo potřeba, zkrátka by oni měli velké jednání oficiální, které by trvalo třeba 2 nebo 3 dny, a že by dělali mezi sebou rovnou politiku. Vidíte, on si nemůže dupnout Donald Trump? Nemůže. Protože by na sebe přivolal hromy a blesky proti své rodině. Oni by ho sundali. To jako, proto on si nemůže dupnout a říct tak, a já jsem nejmocnější muž na světě, prezident Spojených států, a já říkám, že tady já budu mít zkusku s Vladimirem Vladimirovičem, on přijede sem do Bílého domu a tady ho já ho pohostím. On nemá tu moc si takhle dupnout. A z toho aspoň vidíte, jak funguje mocenský tenzor. Zkrátka, i když vyhrajete volby, když dostanete důvěru lidu, tak nemáte sílu měnit národní a zahraničně politické procesy vlastní země. Jste vazali soudů, soudy vám ruší vaše dekrety, americké soudy, nebo vám je ruší kongres, který je ovládaný Deep State a neokonzervativci. To znamená, že on je vynulován, je mu dovoleno jenom to, co je mu dovoleno. No a v této situaci je Andrej Babiš. No a globalisté zjistili, že s těmito oligarchy, jako je Babiš a Trump a bývalý Porošenko na Ukrajině, že to nefunguje. Takže se rozhodli, že místo těchto lidí budou nasazovat naprosté diletanty, kteří jsou všeho schopní a jsou úplné nuly. No a to je proces, kdy do funkce premiéra, tedy do funkce prezidenta je nasunutý herec, komediant, který hrál v ukrajinské reality show. Herec, který vystudoval nějakou konzervatoř. Naprostá nula politická. A udělali z něho prezidenta za pomocí izraelských peněz, pan Kolomojský. Takže diletant bude řídit Ukrajinu a ozbrojené síly Ukrajiny. No a na Slovensku. Lidé na Slovensku se zařídili přesně podle té písničky, jinak velmi skvělé písničky od skupiny Horký že slíže. Písnička se jmenuje Piči na lehátku. To teď nechci být vulgární, ale to je skvělá písnička. Najděte si ji na internetu, na YouTube. A ta přesně vystihuje charakter slovenských voličů, k čemu došlo při prezidentské volbě. Všichni měli v piči na lehátku, to znamená, to je taková ta slovenská obdoba české knedlíkové nedělní pohody, nešli k volbám, a proto se podařilo a povedlo globalistům dosadit na Slovensku izraelskou protektorku, ale jinak můžeme říkat politickou diletantku, která jedinou zkušenost, kterou měla, kterou má, je ze skládky komunálního odpadu v Pezinku. Na této kauze odporu proti této skládky se ona takzvaně mediálně udělala
a ze skládky v Pezinku byla teleportována a vystřelena rovnou do funkce prezidentky Slovenské protektorátní republiky. No a to je výsledkem čeho? Že lidé na Slovensku by pro ní hlasovali, že by byla taková oblíbená? Ne. Protože nešli k volbám. Měli v píči naléhat. Přesně podle toho songu. Po těch volbách, jak tam skončili na Slovensku, by si mohli svoji státní hymnu vyměnit za tuto tu písničku od skupiny Orkýže Slíže. Pusťte si ji. Je tomu videoklip, jak tam v podstatě ta mamina, jak tam křičí na svého syna, že nic nedělá, tohleto, že se válí a tak dále, tak dále. Je to velice vtipné, ale bohužel to přímo vykresluje charakter slovenských voličů. Mať v piči na lehátku. Takže takhle to dopadlo na Slovensku. No ano, samozřejmě. Ale že to je problém jenom Slovenska? No to není problém jenom Slovenska, to je Česká republice. Však, jak se říká, v piči mají i voliči v České republice. No. Takže my můžeme říkat, můžeme kritizovat a nic nezměníme, vůbec nic, protože lidé mají nějaké své přesvědčení, říkají si, je to takhle, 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 my nebudeme poslouchat, co kdo říká, a tím je to takzvaně hotové, tím je to vyřízené. Občané, pokud chtějí něco změnit, tak znovu já říkám, kdo hází ty lístky volební do těch volebních uren, tak ovlivňuje proces. Ale zároveň ovlivňuje proces i ten, kdo leží doma na lehátku a má v piči. Tím, že nejde k volbám, tak zkrátka ovlivňuje proces. No a já chápu, že někdo řekne, není koho volit. A to si řeklo mnoho voličů na Slovensku, není koho volit. No a problém je v tom, že se znovu dostáváme k systému mocenského tenzoru. Protože pokud nejdete k volbám, tak de facto se nesnažíte ovlivnit tahové vektory uvnitř mocenského tenzoru ve státě. Vůbec se nesnažíte je ovlivňovat. To znamená, kdyby byly zvoleny do českého parlamentu dvě alternativní strany, nejenom SPD, ale ještě nějaká jiná, no tak ten výsledný tahový směr mocenského tenzoru by se začal daleko výrazněji měnit, než když je tam jenom jedna strana, která navíc ještě se tak snaží tak usilovně přibližovat se k nějakým hodnotám nějakého evropanství a nějaké různé jako reformy Evropské unie a zachování volného pohybu osob, zboží, kapitálu a služeb. To prostě jako je trochu jako na hlavu v tomto pohledu, ale kdyby něco, tak alespoň takovéto strany, kdyby se jich dostali ve větším počtu do parlamentu, kdyby tam bylo více, tak ta politika, ten mocenský tenzor se začne více vychylovat od toho evropského autobusu, kterým jede ten autobus, ten směr nebo ten vlak. Začalo by se vychylovat více. No ale jak vidíte, to nebylo připuštěno. Není to dopuštěno. A proč, z jakého důvodu? Někdo by to zakazoval nebo někdo by to nechtěl? No, problém je v populaci. Populace je přeprogramovaná a je spokojená s tím, co má. Všechny volby to potvrzují. Populace chce více těchto procesů. To znamená široce rozkročená politika Andreje Babiše, nevymezovat se proti Bruselu, ani proti Spojeným státům, ani proti globalizaci, ani proti Donaldu Trumpovi, proti ničemu, nevymezovat se, hrát takzvaně na obě strany, jenže hrát na obě strany znamená dělat ústupky oběma stranám. Ve vztahu ke globalistům, ústupky ve vztahu k migraci, přijímat migranty, ne sice divoké migranty, nelegální, ale legální, s pobytovými vízy, a na straně k Američanům dělat ústupky v tom, že churavý státní rozpočet bude ještě více zatížen nákupy zbytečného amerického vojenského šrotu, jako jsou vrtulníky. To znamená dělat ústupky k Američanům a dělat ústupky na straně druhé ke globalistům. No, takže to je to globalistické řízení, to znamená vlevo, vpravo, být s každým za dobře. No a vzhledem k tomu, že tady tu politiku být s každým za dobře dělá daleko více politiků v daleko více zemích, tak lidé si potom musí dát na talíř tu hlavní zásadní otázku. Dobře, když odstraníme tyto oligarchy, tak jako je Babiš a podobně, nebo Trump, tak
kdo přijde místo nich, místo těchto lidí. No a vy to všichni víte, kdo by přišel místo nich, místo Andreje Babiše, by přišel někdo z Pirátské strany, protože Piráti by vyhráli volby. Konec konců možná se zaregistrovali, že Piráti teď měli článek na Novinkách tento týden, že sestavují skupinu vlastních ministrů, protože jsou přesvědčeni, že v příštích volbách, že budou sestavovat vládu, že v roce 2021 bude Andrej Babiš vynulován, že nevyhraje volby. Takhle už to mají naplánované. No a víte, s kým by se dělali politiku? No dělali by tu politiku na státní úrovni ve stejném způsobu, jako dělají v Praze na magistrát. S hnutím sudeťáckým čižinského prásobě a stopkaři, stop 09. Takže s těmi by se stavili vládu. To znamená, to, co vidíte v Praze 6 okolo sochy maršála Koněva, kterou se snaží starosta za TOP 09 Ondřej Kolář odsáčkovat někam pryč, tak tohle to se zatím děje jenom v lokální velikosti na Praze 6, ale jakmile by Piráti vyhráli volby a začali by vládnout místo Babiše, no tak topka by se stala partnerem do koaliční vlády Pirátů spolu s dalšími. Kdo by tam byl další? No ODSka by tam byla, to je jasné. Mohlo by tam být lidovci, to si dovedu představit. A určitě ČSSD. A oni tu 101 by potom dohromady dali. V pohodě. Bez problémů. Takže takhle je to nastavené. A co se týče Andreje Babiše, oni na něho zkrátka nic nemají. Jeho práce je de facto jasná a nemají ohledně kauzy Čapí hnízdo do něho vůbec nic. To znamená, že víte, kdo se stane hlavním terčem. No teď už to nebude Babiš. Hlavním terčem útoku teď bude státní zástupce Šarok. Ten teď dostane nasazenou psí hlavu, po něm půjdou všichni. No a stát se může všech. Ten tlak může být tak obrovský, že on třeba rezignuje, třeba odstoupí, bude jmenovaný jiný státní zástupce, no a ten už třeba bude mít jiný názor. Stát se může úplně všechno, protože ten tlak na sundání Babiše, aby se tam místo něho mohli dostat globalčiky, všeho schopní globalčiky, kteří už budou dělat jinou politiku. Pozor, jakmile se dostanou Piráti k moci, ti nebudou dělat tu široce rozkročenou politiku hnutí. Ano, že tady na půl pro Američany, tady na půl pro globalisty, půl na půl. Ne. Piráti se vymezí. Ti se vymezí ve prospěch globalizace. To znamená, půjdou směrem k Bruselu. Spolu se všemi těmito koni, kteří se chtějí takzvaně podílet na procese. No a jedinou výjimku snad tam je TOP 09, která je proamericky nastavená. Jinak všechny ostatní strany byly nastavený v podstatě jakoby pro evropskou integraci. Tragickým pohledem můžeme zhodnotit ODS, která ze strany, která šla vždycky proti EU, se pod vedením pana Fialy, Petra Fialy, stala naprosto neoliberální evropskou stranou se všemi atributy, něco neuvěřitelného. Takže oni by šli ve prospěch Evropské unie. Takže Američané by třeba zaplakali, už by to nebylo tak otevřené vůči Američanům, ale o to více by to bylo otevřeno Bruselu a Ursule von der Leyen a migraci té oficiální, ne té takové té schovávané pod cestovními vízy, ne, ale otevřené migraci. Takže by se jednalo o urychlení migračních procesů, pokud by sluníčkoví Piráti se dostali k moci. To znamená, že kdokoliv si přeje sundání Andreje Babiše, přeje si Piráty u moci a urychlení migračních procesů. Taková je česká realita. A pokud si někdo myslí, že přece jsou i jiní politici, tak ano, jsou jiní politici, jenže ti nikdy nedostanou podporu, aby mohli sestavovat vládu. Ti nikdy nedostanou 20, 30 nebo 40%. To je naprosto iluzorní. Tak to nefunguje. Protože platí to zásadní a ultimátní tvrzení, že lidé, kteří chodí k volbám, tak ovlivňují volby, ale ti, kteří vyznávají knedlíkovou pohodu a mají takzvaně v piči na lehátku,
tak ti rozhodují o volbách úplně stejně. No a vzhledem k tomu, že víme, jak fungují lidé, jak fungují jejich volební procesy, tak do značné míry můžeme říct, že už je hotovo. A aby to nebylo ještě horší, tak musíme lidi seznamovat s tím, jak fungují například právě zmíněné procesy mocenského tenzoru. To znamená, než začnete volat a než začnete křičet, že nechcete Andreje Babiše, tak si vzpomeňte, co se stalo Ukrajincům, když křičeli v prosinci 2013 a v lednu 2014 na náměstí v Kyjevě, že nechtějí Viktora Janukoviče. Přání se jim splnilo, no a dostali teď to, co mají. To znamená, jsou ještě ve větších, než byli předtím. To znamená, pozor na to, co si přejete. Vždycky se dívejte na to, když někoho chcete dostat pryč, kdo přijde místo ně. Z tohoto důvodu, pokud chceme něco změnit v těchto procesech, musíme vycházet z okruhu rodiny. Z dlouhodobého procesu výchovy nového českého člověka, který nebude ukotvený globalisticky. Ne to, co vychází dnes objektivně z českého školství, děti, které neumí pořádně česky, ale které se o to více cítí Evropany spíše než českými občany. To je ta obrovská tragédie. Takže abych tady to ukončil, no mluvil jsem o tom dlouho, skoro 3/4 hodiny, já ti předám slovo Vítku a pustíme se do dalšího tématu. Máme tady minimálně dvě témata, VK, tak já bych tě poprosil, pokud bychom mohli tu půlhodinovku závěrečnou, poslední z té hodiny a půl z těch 90 minut věnovat tak 1/4 hodiny každému tématu, abychom to fakt stihli, protože potřebujeme minimálně toho švédského profesora, to je velmi zajímavé a to bych rád, abychom probrali. A další témata, která tady máme připravená, tak třeba sjedeme během 3 hodiny, pokud třeba vznikne prázdné místo vlivem absence telefonu, kdy nebude třeba nikdo telefonovat. Nicméně další téma, ty jsi se částečně dotkl sochy Koněva, maršála Koněva, pojďme se na to podívat, protože ruská televize natočila reportáž o skandálu právě s touto sochou maršála Koněva na Praze 6. Ale starosta Ondřej Kolář zašel ještě dál. V rozhovoru pro média nazval maršála masovým vrahem a svým chováním se už dostal do hledáčku ruských tajných služeb. Reálně prý hrozí, že socha maršála Koněva bude v noci potichu odmontovaná z podstavce a odvezená k sešrotování soukromému podnikateli. Radnice už dokonce má několik nabídek, dokonce i ze zahraničí. Starosta se pochlubil, že mají hromadu zájemců. Starosta Prahy 6 Ondřej Kolář svou maniakální fázi rusofobie stupňuje a pokračuje v protiruské a protinárodní agitaci. Ondřej Kolář jako nevoják kritizuje už dokonce i boje československých sborů na Dukle. Děti ve školách by se prý měly učit pravdu, že Rudá armáda třeba v Praze už neměla co osvobozovat, protože v ní zůstávaly jenom 2 německé divize SS v době, kdy sovětské tanky vjely do ulic hlavního města. Přesně takhle bude mluvit i nový premiér po volbách v roce 2021, pokud padne Andrej Babiš, protože to narážíme na ten článek, který se zmínil Pirátů, že Piráté začali dokonce už hledat svoje ministry. Takže jak pokračuje tato kauza kolem sochy maršála Koněva i v rámci té reportáže na ruské televizi, o čem pojednávala, kdybychom to měli opravdu, jo, VK, prosím tě, zkrátit na těch 4 hodinách. Bude to velice krátké, protože ruský, teď pokud se dívám na zprávy, dobře, teď se dívám před chvíli, tak ruský poslanec, myslím, šéf ruské dumy prohlásil Ondřej Kolářovi, že je nacista a okamžitě to začala řešit česká mainstreamová média. Je to informace stará, já nevím, asi 2 hodiny nebo tak nějak, takže se na to podívejte. No ano, samozřejmě logicky, ale znovu je třeba zopakovat, že kdo je to Ondřej Kolář? No je to syn svého otce, který žil ve Spojených státech jako český velvyslanec ve Spojených státech a také v Rusku, ale starosta Ondřej Kolář, jeho syn studoval pokud vím, v Irsku, ve Spojených státech, on má mnoho škol, takže je nastavený globalisticky, ale co je důležité tady k tomu říct, že to je přesně ono, o čem já hovořím celou dobu. K moci se dostávají noví Češi,
Stejně jako na Slovensku se budou dostávat noví Slováci. A to noví je v tom smyslu, že jsou to noví lidé s novým myšlením ze současného globalizovaného sorošovského školství. Vždyť ani nevíte, co vaše děti se učí na těch základních a středních školách. Na těch vysokých to už je hotovo, to je vyřízeno. Ale nevíte, co se tam učí. Vůbec se o to nezajímáte. Tam se učí takové věci, jako je třeba potřeba genetického mísení materiálu, aby lidé nebyli zdegenerovaní. Takže v těch učebnicích, to je ta česká učebnice přírodopisu, 6. třída, myslím, to byla kauza nedávno, že tam přímo je napsáno, že je třeba, aby se jako bílá rasa mísila s černochy, protože bude více odolnější proti genetickým a deviantním poruchám. No, o tom jsme už hovořili dříve. To je ten systém onoho, řekněme, pohledu darwinismu, kdy tohleto mísení skutečně po stránce fyzické odolnosti vytváří lidi, kteří jsou odolnější vůči klimatickým změnám a vůči podnebí a vůči třeba nedostatku stravy a tak dále. Možná jste si všimli, že černoši jsou prostě schopní, já nevím, mají daleko větší sílu, daleko větší rychlost a oni, když se skříží takzvaně s bílými ženami, tak vlastně mají mulatské děti. No a globalisti zjistili, že ty mulatské děti jako mají přirozenou obranu proti některým civilizačním chorobám, jako je například autismus, jako je Alzheimerova choroba a tak dále, že jsou imunní. Takže jako, je to super, řeknou, že to globalčíky, že je to super. No jo, že problém je v tom, že tímhle tím mísením se samozřejmě likviduje inteligence a především i empatický kvocient. Zkrátka, to je takové to jako, že když chceme mít víc jablek, tak ořežeme strom, ořežeme jeho větve, aby rodil méně, ale více. To je systém zahrady nebo sadu. To je zase jeden z globalistických konceptů, to jestli posloucháte Pěkina, tak jste možná tady to tak už slyšeli. Pěstování stromů, to je věc, která jako je přirovnáním tomuto. Nicméně tohleto nemá nic společného s kultivováním stromků nebo s takzvaným roubováním, protože roubování je přesně to, o co se snaží globalisté, když chtějí smíchat bílou rasu třeba s černochy nebo s muslimy. To je roubování, jako když roubujete stromy. To znamená na břízku, nebo ne na břízku, ale na nějakou jabloň, naroubujete větev z úplně jiné odrůdy jabloně. Z úplně nějaké jiné. No a tím vlastně roubováním vzniká úplně jiný strom s jinou kvalitou. No a oni toto chtějí vlastně v rámci genetického inženýrství aplikovat vlastně na celou západní civilizaci. Jenže to není zušlechtění bílé civilizace, to je k její likvidaci. Je to stejné, jako když začnete křížit vyšlechtěné arabské koně, což jsou nejrychlejší koně na světě, ale jsou velice náchylní na různé nemoci a na zranění svalů a zkrátka, jak majitelé koní vědí moc dobře, jak tady ta takzvaná, co tady ti plnokrevníci, jak jsou velmi, velmi zranitelná. No, takže když je smícháte s nějakým pivovarským valachem, tak ti potomci jsou mnohem odolnější. Ale už nemají ty kvality toho špičkového, vyšlechtěného koně. No a křížení bílé rasy se všemi jinými rasami bude mít stejný efekt. Je to snížení laťky vzdělanosti. No a co to je? No to je proces na první prioritě, kde všude chtějí zjednodušovat učení a nároky na studenty. Jako je zrušení, teď ministr školství České republice zrušil ten nápad udělat matematiku povinnou jako maturitní předmět.
že by to lidé nezvládli, nebo děti by to nezvládli, tak to zrušili. No to je proces simplifikace, aby každý debil mohl mít tu maturitu. Chápete? Z genderových studií se budou dělat maturity. Povídání o říkání. To znamená proces debilizace. No a proč oni to takhle dělají? No protože, dámy a pánové, to je to největší tajemství. Ty děti jsou tak degenerované v důsledku chemie, chemizace potravin, očkování, voda znečištěná a tak dále, a tak dále. Za posledních 30 let. A samozřejmě na první prioritě vymývání mozku v globalistickém školství, že ty děti, když vyrostou a dospějí, tak zkrátka mají snížené IQ. Nejsou na tom a nebudou na tom už tak dobře, jako děti, které vyrůstaly před 50 lety. Zkrátka už nebudou moci dělat takové úžasné věci, jako létat někam do vesmíru, ale budou muset zvládnout třeba řízení nákupního vozíku a odemknout si ho pomocí mince, kterou tam zasunete, abyste si odemkli. No, abyste se divili, kolik dneska technických problémů vzniká pro některé lidi, kteří na to koukají, prostě jako jak to mají ovládat. To mimochodem, to je samozřejmě věc, která je úplně mimo, která s tím nesouvisí, ale když přišli migranti tady do Německa, tak se dívali na ty nákupní vozíky jako na něco zvláštního, protože nikdy neviděli nákupní vozík, který se zamyká na mince. Jo. Snažili nějak vyrvat a tak podobně. Zkrátka tady ta vzdělanost jakoby se bude kopírovat, to znamená snižování laťky směrem dolů a dolů a dolů a dolů. Degenerace bílé civilizace. Tohle to bude probíhat. No a oni samozřejmě, co se týče globalistů, tak hledají svoje kádry, které si budou v této věci takzvaně pěstovat. No a co se týče šéfa Ondřeje Koláře na Praze 6, který vlastně jakoby měl nějakou snahu o zlikvidování jako pomníku maršála Koněva, on to nemá ze své hlavy. Protože on byl jakoby dosazen, to znamená, že má to své vzdělání, je proti Rusku, je proti Rusky nastavený, ale on to žene do extrém. Proč? No dělá si na tom politické body, jak řekl Lubomír Volný v pořadu nebo v té reportáži na ruské televizi. Ano, dělá si body, ale to není jenom politickým bodu. To je proces fašizace společnosti. Polarizace, kdy je snaha o vytvoření takové animozity a takové nenávisti ve společnosti, že proti těmto procesům budou muset být přijímány zákony proti nenávisti. To je jejich cílem. No a to je přesně to, co tady už funguje v Německu. To znamená zákon z roku 2017, který zakazuje nenávistné příspěvky na sociálních sítích. Policie to všechno hlídá. To znamená proces sledování a stíhání předsudečné nenávisti. A oni tenhle ten proces té štvanice proti Rusům chtějí dotáhnout do důsledku. Všude se přepisuje historie, v celé Evropě. Rusové nepřijeli osvobodit Evropu, přijeli ji obsadit v roce 45. Německý Wehrmacht usilovně bojoval proti bolševikům, aby ochránil evropské hodnoty před bolševizací. A nepovedlo se to. Němečtí vojáci položili své životy za svobodu evropských národů, káže učitel v polském Krakově svým studentům. To je ten skandál, ta kauza. Takhle vymývají hlavy našim dětem. To znamená, to jsou jenom informace, které uniknou. To znamená, že máte situaci, kdy Wehrmacht, celá okupace je vykreslována jako boj proti bolševismu. Uchvátí-li tě, zahyneš. To je to heslo Josefa Goebbelse. A těch plakátek na všech školách protektorátu tohle heslo viselo
ve školních chodbách. Plakát. Uchvátili tě, zahyneš. Myšleno bolševismus, komunismus. No, takže znovu se to vrací. No a proč? S jakým cílem? No je to přípravka na situaci a na chvíli, kdy Německo převezme řídící moc nad Evropou, ve chvíli, kdy americká vojenská moc bude z Evropy vystrnaděna. No a to je přesně to, o čem je mocenský tenzor. To znamená, buď budeme za dobře s Američany, kteří chtějí rozpoutat válku proti Rusku, a nebo budeme za dobře s globalisty, kteří chtějí naši civilizaci smíchat s černochy a muslimy a následně z nás chtějí udělat lidské zrůdy, abychom jedli a požírali jako zvířata sami sebe, jako kanibalové, k čemu se za chvíli hned dostaneme. Takže tohleto je jejich cílem. A co se týče mocenského tenzoru, tak je to na výběr. Buď budete stát v hromadě v hnoje, anebo budete až po hlavu v septiku. Vyberte si. No, to je přesně ono. To je ta volba. Špatná a ještě horší. A někdo řekne, no jo, ale která z těch voleb teda jako obě jsou špatný, nějaká třetí varianta? A já řeknu, no ano, ta třetí varianta je, ale je v nedohled. První priorita, výchova nového českého člověka, který až vyroste, bude volit úplně jinak u těch volebních uren. Tu je jediné řešení. Dlouhodobý proces. Na 20-25 let. Stejně jako globalisti byli na začátku své práce v roce 90 a po 30 letech dnes sklízí své plody. Celá společnost je přeprogramovaná. Ti, kteří jdou volit, volí globalizaci. A ti, kteří nejdou volit, tak ji volí také, protože mají takzvaně v piči na lehátku. Mají knedlíkovou pohodu. Takže volí taky. Pasivně. No a lidé, kteří se na to dívají, tak se potom ptají a posílají e-maily, že do jaké jiné země bychom se měli přestěhovat. Takhle se ptají. To je něco neuvěřitelného, chápete? Nikde nebude země, kam by se šlo přestěhovat s výjimkou tedy té situace, kdy patříte mezi elitu, máte obrovské peníze, máte zlato, a můžete si koupit svůj bezpečný prostor a bezpečný přístav a bezpečný ostrov, který bude izolovaný od všech Gret, Thunberg, od pojídání lidí jako kanibalismu, který bude bez migrantů, který bude bez, řekněme, takzvaného geoinženýrství, řízených hurikánů, jako je hurikán Dorian, který je uměle řízený z oběžné dráhy, ze satelitu. No, nový projekt čínské armády. Chápete, válka mezi Spojenými státy a Čínou vypukla. To je, protože, co se stalo? Donald Trump vyhlásil celní válku, no a Čína použila svoji Wunderwaffe na oběžné dráze. No, a teď Dorian se točí okolo amerického pobřeží nad dvěma pyramidami, které jsou vlastně na dně Karibského moře, znamená aktivovali systém obrany, nebo respektive útoku proti Američanům. Já o tom chystám článek, bude to velmi zajímavé. No, ale oni samozřejmě jsou napojeni na syndikát, však Xi Jinping má vlastně v tom levém oku to je vidět, vlastně, když on má rozhovory, tak hovoří. Tak vidíte, že on má v pravém oku má sondu. No to je sonda, která je vlastně používaná při zapojení do projektoru. To by bylo na jinou diskuzi, ale Xi Jinping je tedy sledovatelem, má přístup k projektoru. No a Čína de facto přebírá moc, proces řízení na celou planetu. Mají dokonce už tady ty technologie na řízení hurikánu. To znamená, Američané jsou v prdeli.
v této chvíli, v tomto okamžiku. To už znamená, že končí. No ale to bylo na jinou diskuzi. My se musíme pustit do dalšího tématu. Máme 10 minut, Vítku, takže se pustíme hned do toho švédského profesora. To je velmi důležité. Švédský profesor behaviorálních studií prolomil tabu. Navrhl konzumovat mrtvoly lidí s cílem dosažení závazků na snížení emisí a zajištění potravy v dlouhodobě udržitelném prostoru civilizace na planetě Zemi, nebo rozvoji civilizace na planetě Zemi. Bezprecedentní posun Overtonovského okna od nemyslitelného nápadu k uvažované alternativě stravy s cílem omezení skleníkových emisí. Hollywoodský film Soylent Green, se stává realitou. Globalisté chtějí nejprve zbavit bílého člověka rodiny, vlastní kultury, společenských norem a nakonec jej odličtit, aby se stal kanibalem. Tak, VK, co přesně pronesl onen švédský profesor a jaký to vlastně mělo ohlas ve Švédsku? Byl to jenom jakýsi izolovaný výkřik, anebo to nějakým způsobem zakotvuje už ve švédské společnosti tyto jeho teorie? No tak tento profesor Magnus Söderlund je profesorem na Stockholmské vysoké škole ekonomické, zabývá se marketingem a takzvanými behaviorálními studii využitelnými při marketingu, to znamená studia, která zjišťují, jak lidé reagují na reklamu nebo na reklamní spoty. A on mimochodem se účastní i speciálních jako programů, jsou nazvaná gastronomická show nebo gastroshow, je odborníkem vlastně na typy jídel a tak dále a tak dále. Ale to není důležité. On před několika dny poskytl švédské televizi TV4 ve speciálním pořadu rozhovor na udržitelnou formu rozvoje stravy v novém tisíciletí takovým způsobem, aby neměla dopad na světové klima. A to řešení, které tam nabízel, je kanibalismus. On tam rozvedl teorii, že na jezení masa zemřelých občanů, to znamená lidé, kteří zemřou, není nic špatného, protože se tím ochrání zemské klima. Nebude třeba pěstovat prasata, nebude třeba pěstovat krávy. Bude totiž to řešené tak, že se budou jíst mrtví. To znamená, nebudou se vypouštět skleníkové plyny. Lidí na celém světě za jediný den zemře přes 11 milionů lidí denně. To znamená, on to přepočítává na to, že kolik stojí vlastně, on to přepočítává, že někde se pohřbívá do země, někde se spaluje, ale on vlastně to zdůvodňuje tím, že se řeší dvě věci, dvě zásadní koncepce. Omezení skleníkových plynů, které jsou produkovány při zemědělské výrobě a při chování prasat a krav, a druhá věc se týká spalování mrtvol v krematorii. Jedno tělo se spaluje 2-3 hodiny v plynových pecích, někde se používají elektrické pece, obloukové, on to vypočítává, to nebudeme zacházet do detailů, ale jde o to, že on má teorii a tezi, že těmito procesy a těmito fázemi se generuje obrovské množství CO2 a skleníkových plynů na světě. To znamená, když člověk zemře, proč ještě po jeho smrti generovat více CO2 tím, že se budou lidé spalovat, anebo tím, že se budou pěstovat ke prasatá krávy, když je možné ty mrtvé lidi průmyslově zpracovat, aby lidé nepoznali chuť lidského masa, aby je to takzvaně nerozčilovalo, nebo aby z toho neměli nějakou depresi, aby to nepoznali a tím by se vyřešila potravinová krize ve světě, která by kromě toho měla přínos, že by omezila emisi skleníkových plynů. No a to je přesně popis scénáře amerického thrilleru Soylent Green z roku 73 z Hollywoodu, kde přesně tohleto je popsáno. Jenom v rychlosti, pokud jste to neviděli. Ten film je o tom, že společnost je v potravinové krizi, lidé nemají co jíst a tak se najde řešení, že lidem je
podávaná taková zelená směs. Potravinová zelená směs. A lidé jako mají podezření, jako z čeho je to vyráběné a tak dále, tak dále. Znamená, je to oparvené na zeleno a teď nikdo neví, co to je. No a nakonec se zjistí, že jsou to rozmixovaní a rozemletí mrtví lidé, kteří zemřou. A ten pořad nebo ten film končí tím, že ta zelená věc, to jsou lidé. Jako ten film je TPčko, jako strašný pečko, večkový film, to se jako nějak kvalitou jako někam nezařadí, ale už v roce 73 to Hollywood předpověděl. To znamená přesně, co říká tenhle ten švédský profesor Magnus Zederlund, tak je přesně okopírováno z toho filmu. To znamená, on říká, že to maso by mělo být průmyslově upraveno, zpracováno, aby nepřipomínalo maso lidské, to znamená nějak třeba obarveno, ochuceno a tak dále, nebo nějak zbaveno něčeho, a budou se tím krmit lidé. No, takže co to je? No to je samozřejmě overtonovské okno tématu kanibalismu, kdy dosud bylo okno nastaveno na, řekněme, tu variantu naprosto nepřípustného, nemyslitelného. Ale teď tímhle tím pořadem a vystoupením na švédské televizi došlo k posunu overtonovského okna o jeden snímek nebo jedno políčko vpravo a už to není nemyslitelné, je to předmětem diskuze. Je to diskutovatel. No a od toho je už jenom jeden krůček takzvaně přijatelnému. A tak dále, tak dále. Potom od přijatelného k běžnému standardu a k vyžadovanému a tak dále, tak dále. To jsou další okna, o těch nebudeme mluvit. Ale tenhle ten systém zkrátka se dočkal posunu overtonovského okna do pozice diskutovatelnosti jako alternativy k výživě celé civilizace. No a co to je? No, to je přesně to, čeho se dopouštějí globalčiky a vysocí předáci, řekněme, globalistických organizací, lidé okolo Hillary Clinton v tajných organizacích, různých satanistických spolcích a kabalistických klubech, na tajných černých mších, kde slibují vlastně věrnost Pálovi, což je stělesnění, řekněme, satana na zemi, tak slibují mu věrnost a v těch uniklých e-mailech v kauze Pizzagate z e-mailu Johna Podesty, bývalého šéfa volební kampaně Hillary Clinton, tak jsou tam obrázky Mariny Abramovič, která je spojená přímo pupeční šňůrou s organizováním těchto velkých seancí, kde je propagován kanibalismus. To znamená, to byla ta její velká performance, kdy to byla jakoby mrtvola položená v nálevu a potíraná prostě nějakou omáčkou, tím štětečkem a tak dále, medem, to bylo medem, ano, medem potírané. A jako, že lidé to potom slízávali jako z té mrtvoly, a to jako nebyla mrtvola, to byl nějaký člověk, který jak tvářil se, že spí, ale byla to performance, která propagovala kanibalismus. A další fotografie, která tam je, je fotografie Johna Podesty při rozhovoru v jeho vile na Long Islandu, kde on tam vlastně na zdi při tom rozhovoru, tam má vlastně obrázek kanibalů, jak se lžícemi a vidličkami a talířem stojí nad mrtvolou a jako si nabírají jako z jeho těla maso na stole, které leží. Jo, to tělo, tam vidíte ten obrázek. Takže už v roce 2016 pouze Pizzagate bylo vidět, že tyhle ty skupiny se vyžívají v kanibalismu. A to je uzavřený klub pro tyhle ty uzavřené lidi. Kauza Pizzagate, její napojení na Bohemian Grove a tak dále, a tak dále. To znamená uzavření. Ale podívejte se, uběhly 3 roky a diskuze o kanibalismu už není secret, už není tajná, ale už se veřejně diskutuje na švédské televizi. A proč na švédské? No, protože Švédsko je laboratoří globalizace. Proč myslíte, že Greta Thunberg je ze Švédska a jí, autistickou dívku, udělali z ní modlu boje proti klimatu?
No protože oni potřebují všechny tyhle ty svoje ovečky, aby hrály nějakou roli, aby v podstatě byly tváří nějakého zvráceného procesu. Vy nedáte do čela zvráceného procesu nějakou zdravou bytost, nějakou krásku nebo nějakého krásného, hezkého, statného muže, to znamená symboly, řekněme, té klasické tradiční rodiny. Ne, ne, ne. Takového člověka tam nedáte. Vy tam dáte někoho, kdo je zdegenerovaný, kdo je postižený, nějak poznamenaný, autisticky postižený, to znamená, dají tam Gretu Thunberg, která má obrovské problémy, ona se nedokáže pořádně ani usmívat, ona má takový děsivý výraz, jako, no, samozřejmě autistická, má Aspergera samozřejmě, takže lidé se jí trochu děsí, že vypadá, jak kdyby to byl jako oznamovatel nějaké smrti nebo něčeho. A takže jí si dali jako ten hlavní symbol boje za klima, ale to nestačí. Oni chtějí lidi naučit, aby jedli lidské maso. A kdo se toho ujal? No, švédský profesor. Mají švédskou Gretu, mají teď švédského profesora, mají i švédská Geta muslimská, která vznikla už před 35 lety. Už v dobách, kdy byl zavražděn Olaf Palme, premiér, švédský premiér, v polovině 80. let, tak i když byl Olaf Palme zavražděn, tak on byl tím, kdo nastartoval proces migrace do Švédska. Už v roce 85, myslím, že to bylo, no 4, přijali ten zákon. Takže Švédsko je laboratoří těchto globalizačních procesů. Všechno, co se upeče ve Švédsku, se postupně s nějakým zpožděním kopíruje do Spojených států, ale i do Evropy. Někdy s rychlejším nebo s rychlejší frekvencí, někdy to není tak pozdě, ale někdy s velkým zpožděním. Ta skutečná velká migrace, která ve Švédsku začala v 90. letech počátkem a v Evropě ještě dávno nic nebylo, tak ta se spustila naplno až v roce 2015, to znamená se zpožděním 25 let. A ve Švédsku to mají už jak dlouho, tu migraci. Takže Švédsko je laboratoří globalistů. A my se musíme opravdu mít na pozoru a sledovat tyhle výroky, protože to není náhodné. To není šílený vědec, který utekl z blázince a který říká, budeme jíst lidi. Ne, ne, ne. To je slovutný profesor, který dostal prostor ve vlastním pořadu na švédské televizi. A naprosto odborně, z odborného hlediska, se tam o možnosti jíst mrtvé lidi zemřelé naprosto bavili a propagovali. Takže máte tam odkazy, máte tam video, podívejte se sami na to a sami si to zhodnoťte. Tímto teda jsme to uzavřeli, máme 9:04. Dáme si přestávku a hned po přestávce pustíme do vysílání naše posluchače. Tak pokud se vypravíte třeba během tohoto nebo příštího víkendu do IKEA, tak dáte si švédské kuličky. Bůh ví, co tam bude na mleto. Dejte si pozor, jaké maso v nich bude obsažené. Takže to je všechno. Dáme si písničku a budeme pokračovat tvorbou. Pro tuto chvíli písnička dozněla a je tu poslední hodinka, hodinka telefonátů, čas pro vás, vážení posluchači Svobodného vysílače. A protože tato hodinka už nemá celých 60 minut, tak v rychlosti připomenu telefonní číslo 721 557 022. To je telefonní číslo do studia, jen si ověřím, že i Vítek, i VK jsou u telefonu a budou připraveni odpovídat na vaše otázky. Je tomu tak? Ano, jsme připraveni u soustruhu. No, jsme tak. Tady, jsme tady. To je dobře, protože máme první volající ženu. Jste ve studiu, Svobodný vysílač. Dobrý večer, představte se nám a můžete hovořit. Dobrý večer, zdravím všechny ve studiu. Ráda bych se pana VK zeptala na dva dotazy. Ten první je, že dost dobře nechápu sňatek prince Harryho a Meghan. Jak je možné, že vlastně královna dala souhlas k takovému společensky nerovnému sňatku?
A druhý dotaz, že v různých knihách se píše, že Praha a Česká republika jsou takzvaně magicky chráněny před různými negativními vlivy a jako negativní karmou. Děkuji za odpověď, přeju krásný den, nashledanou. Děkujeme. Já děkuji za dotaz. No, co se týče Británie, to je zase, by bylo na dlouhé povídání, ale ve chvíli, kdy je chystaný rozvrat Velké Británie a britská královna ví, že hřích, který udělal rod Windsor, Saxe, Coburg, Gotha, jejich účast, aktivní účast na vyvraždění carské rodiny Romanovců, je tak brutálně pokažená karma, která není zakrytá ani přejmenováním jejich rodu na jméno Windsor, a je předpovězeno, že Velká Británie se rozpadne. Je velice pravděpodobné, že zatím bude neúspěšný Brexit, odtržení Skotska po velmi komplikovaném Brexitu, to si ještě počkáme. Jistě sledujete problémy v Británii, kde hrozí další pád premiéra. Boris Johnson je v kritické situaci. Můžou být předčasné volby, můžou jít k zablokování stavu nebo z tohoto stavu do, já nevím, na další rok, dva, tak dále, tak dále. V nějaké chvíli může dojít k vystoupení bez dohody. Zatím se nezdá, že by to vůbec bylo umožněno. Ale tohleto je rozvrat Británie. A královna, vím, protože ona také má přístup do, řekněme, astral plane, do astrální roviny skrze projektor, a ona ví, co čeká Velkou Británii. Ona u toho už nechce být. Proto jí je jedno, její vnuk, koho si vezme. Je jí to jedno. Proto princ Harry s Meghan vytvořili svazek, sňatek. Je to už jedno. No, to je tragédie. To je něco podobného, jako když byla druhá republika, teda třetí republika, nebo můžeme říkat protektorát, samozřejmě Čechy a Morava, tak tehdy lidé už také nějak jakoby nevěřili, že se dá něco jako do budoucna měnit, a přímo jako pošťuchovali své dcery a syny, aby vytvořili sňatky s Němkou nebo s Němcem. To je jedna z věcí, jako předkové hovořili, a určitě to znáte i z vlastních rodin, z vyprávění starších lidí, svých, řekněme teda, ne otců, ale především tedy jako prarodičů, že tohleto jako tehdy opravdu probíhalo. Znamená v tom pohnutém roce, nebo po 15. březnu 39, už to bylo takové beznadějné, že přímo takhle bylo uvažováno v českých rodinách. A tohleto teď postihlo i královskou rodinu. Královně už je jedno, s kým nástupník trůnu, i když až jako druhý v pořadí po princi Williamovi, tak jako kdo převezme jako trůn někdy v budoucnu. Prostě královně je to už jedno. Jo? A to je, jako, je jasné znamení toho takzvaného úpadku a pádu Velké Británie. To je to prokletí rodu Windsor, o kterém jsem psal včera v souvislosti s článkem o Maďarsku. Tam si to přečtěte, historie rodu Windsor, jejich prokletí a tak dále, a tak dále. Ale tohle to má přímou souvislost s koncem v podstatě britského impéria. Kompletní konec. Rozpad. No a co se týče toho dotazu, na který jsem mezi tím samozřejmě zapomněl, Vítku. Já už taky nevím, ale je to fakt dlouhé, potřebujeme další posluchače, toho cejpa. Já vím, ale lidé se ptají prostě na složité otázky. Já vím, že to lidem není možné prostě jako nějak vysvětlit, aby pokládali velmi jednoduché dotazy, ale neexistuje na složitou odpověď, nebo na složitou otázku jednoduchá odpověď. To by potom jako nemělo ani význam tady ty interakce dělat, a bylo by lepší třeba udělat nějaké, já nevím, písemné otázky, odpovědi, nebo nějaký formát někde omezený, ale jako, takže nebudeme toto zdržovat, pustíme do vysílání dalšího volajícího.
V tuto chvíli nemáme dalšího volajícího. Připomínám telefon 721 557 022. Telefon zatím nezvoní. Já bych jenom... Zvoní někdo, Helenko? Nebo ne, zatím ne. Zvoní. Já bych jenom připomněl, možná to se dotýká nejenom Harryho a Megana. Ale už nám zvoní. Už nám zvoní, spěla. Ano, už nám zvoní a já vás dám hned do vysílání. Svobodný vysílač, dobrý večer, můžete mluvit. Dobrý večer. Musíte si slumit rádio, protože to tam slyšíme dvakrát. Tak už je to lepší? Ano. Takže já jsem Jirka z Ostravy, zdravím Vítka a pana VK a mám dotaz na téma veřejnoprávní televize, které se pan VK dotkl v dnešním hovoru. Říkal, že prostě neuspokojivé zkušenosti, které máme s televizí, by bylo možno řešit buď přeměnou na státní televizi, anebo na její privatizaci. A já bych chtěl zmínit ještě jednu možnost, která podle mě existuje, a to udělat z ní skutečně veřejnoprávní televizi, to znamená tak, aby sloužila lidu z České republiky. A myslím si, že řešením by bylo, aby její šéf byl volený přímou volbou, podobně jako prezident. Nemyslím si, že je to jako lehce realizovatelné, ale myslím si, že to, tímto způsobem bychom dosáhli toho, aby televize byla skutečně objektivní. Co si o tom pan VK myslí, prosím? No. Dobře, děkujeme za otázku, pustíme dalšího volajícího. No, já děkuju za dotaz. Tohle to je složité, protože každý ví, kdo dělá nějaký biznes, jakýkoliv, ať už je to ziskový, for profit, anebo non-profit, tak ví, že každý projekt vyžaduje nějakou zodpovědnost. Někdo je zodpovědný za něco. A problém s veřejnoprávními médii je v tom, že se nezodpovídají nikomu. Nezodpovídají se státu, protože nejsou stát. A nezodpovídají se ani lidu nebo nějaké soukromé organizaci, protože nejsou soukromá organizace. Veřejnoprávní status je status, který je statusem v podstatě, jak bychom to nazvali, bezvládí. To je nejlepší výraz. Co je to veřejnoprávnost? Veřejnoprávnost je, když musíte platit koncesionářské poplatky ze zákona, jsou povinné, ale to vedení té televize se nikomu nezodpovídá. Nikomu. Oni se zodpovídají, víte komu? Jenom radě České televize anebo radě Českého rozhlasu, který je také veřejnoprávní. Takže pouze té radě. No a ta rada, to je spolek lidí, kteří nemají jakýkoliv procesní vliv a zpětnovazební vliv na chod organizace s výjimkou, s jednou jedinou výjimkou, odvolání ředitele. To znamená, když je tam hodně velký bordel, tak co může ta rada udělat, je, že odvolá ředitele. A to je všechno. Ta rada, pro vaši informaci, nemůže změnit chorobný narrativ té televize nebo toho rádia. Nemůže vyhodit zaměstnance těch redakcí. To může udělat jenom ten ředitel té televize, ten nový, který je potom zvolen v tom výběrovém řízení, které rada České televize nebo Českého rozhlasu vyhlásí. To znamená, že ta rada nemá zpětnovazební kontrolu nad vlastní organizací. Takhle to bylo tehdy vymyšleno, jistě víte, kdo vymyslel status veřejnoprávnosti, kdo, odkud to přišlo. No, to status vyslal pan Rychetský, dnešní předseda ústavního soudu. To byl jeho nápad. On je spoluautorem ústavy a to vymyslel on, veřejnoprávní status. Máme nebo dalšího ne, jestli to vymyslel, volajícího. Ale to, já vím, že máme, jenom dokončím, chci jenom říct, že mít veřejnoprávní status znamená pokračovat v současném tristním stavu, že nikdo není ničemu odpovědný, protože když budete volit generálního ředitele České televize nebo Českého rozhlasu přímou volbou, tak
nedokážete ovlivňovat vnitřní procesy v té televizi zase jinak, než přímou volbou. To znamená, když se uvidí, že jsou problémy s ředitelem, že on si tam začal posouvat soukromé biznesy, tak vy nemáte možnost, jak ho odvolat, když bude volený přímou volbou, protože byste museli vyvolat nějaké referendum, které v České republice není uzákoněno. To je neřešitelná situace. Takže to by nejdříve muselo by přijato obecné referendum, které nikdo nechce, s výjimkou velmi okleštěného veřejného nebo obecného referenda, které chce Andrej Babiš, ale v takové podobě, že to není přijatelné pro nikoho, dokonce ani pro SPD, která to prosazuje, má to v programu. Protože tam nejde rozhodovat o ničem, ani o státních smlouvách a mezinárodních smlouvách, o daních, ni o ničem, jenom o nějakých marginálí by se dalo hlasovat a na to nechtějí zase lidé přistoupit ani z dalších stran. Takže to je uzavřená situace. Proto veřejnoprávní status je nesmyslný status, kde není zodpovědnost. To je to, s čím já mám problém. Když to bude státní médium, bude zodpovědný stát a vláda za provoz toho média. Když to bude soukromé, bude to soukromá organizace, SROčka, akciovka, to je jedno, bude mít své vedení, které je zodpovědné. To znamená, ta zodpovědnost tam bude jasně definována, deklarovaná. U veřejnoprávní služby není zodpovědnost naprosto žádná. Takže takhle to ukončil poslední další volající. Já bych jenom, pardon, doplnil opravdu velmi bleskově, já bych to rozšířil, nemáme čas, jenom Petr Dvořák v souvislosti s ředitelem České televize, tak jsou naprosto jasně známé a dokumentovatelné, ozdrojovatelné jeho vazby a napojení na PPF Group Petra Kellnera, protože do PPF AS ještě v 90. letech Petra Dvořáka přivedl jeho spolužák Ladislav Bartoníček, který se stal později šéfem České pojišťovny a jedním z klíčových lidí skupiny PPF je Aleš Mix. A Petr Dvořák se také podílel na převzetí e-banky od jejich zakladatelů ze skupiny Expandia. Jedním z tehdejších manažerů Expandie byl Miroslav Singer, mimochodem, později viceguvernér ČNB a tak dále. To bychom tady rozebírali, opravdu velmi zajímavé vazby, ale ti lidé jsou velmi propletení a Petr Dvořák je naprosto jasně navázaný na Petra Kellnera a jeho PPF Group, tak to jenom k tomu řediteli České televize. Pustíme dalšího volajícího, Helen? Ano, svobodný vysílač, dobrý večer. Tak dobrý večer, tady Karel z Německa. Mám tady, vraťme se zpátky do Prahy, konkrétně Prahy 7. Vezmu to čistě heslovitě, pan Čižinský, napojení na sudetoněmecký Landsmannschaft a samozřejmě migrační krize, protože moje známá, ona vlastně má činžák na Praze 7 a uvnitř je prostě v tom dvoře jakýsi objekt a Praha 7, konkrétně pan Čižinský, se snaží nějakým způsobem extrémně dostat dovnitř, skrze v podstatě soukromý pozemek, má obšancovaný soud, soud prostě vůči majitelce rozhodnul několikrát víceméně nepříznivě a já mám dojem, že opravdu někomu dochází čas, protože oni argumentují tím, že to potřebují prostě pro školku, která tam teda pravda byla předtím, ale já si myslím, mám nějaký indicie, že by z toho měla být ubytovna pro migranty a prostě Praha 7 je úplně jakoby bezmocná, šílená a v podstatě pošlapává soukromý vlastnictví. Tak já teda, jestli by pan VK to nějak okomentoval, případně pan Vítek, jestli by se na to mohl podívat v rámci nějakého jiného pořadu, protože mimochodem na Praze 27.9. v Holešovické 7 bude popovídání přímo s panem starostou od 18 hodin, tak třeba by se tam mohl zastavit a pana Čižinského trošku vyspovídat. Takže mějte se, nashledanou. Děkujeme za otázku. No, já bych nejdříval jako slovo tobě, Vítku. No, já jsem právě chtěl dát slovo tobě, protože ty k tomu máš asi co více dodat. Já samozřejmě bychom rozkryli na Aeronetu pana Čižinského, takže vys ten článek, na který lidé můžou zadat klíčový výraz keyword v Aeronetu Čižinský a vyjede jim ten článek a tam jsme vlastně rozkrývali napojení nejenom na sudeťáky, ale v podstatě i v rámci paní
Tokačové, tuším. Já si to ještě tady zkusím vyhledat v poznámkách ta jména. To je velmi důležité, protože oni připravují sociální projekt po celé České republice, právě ta skvadra Solda Teska na Praze 7, který má právě vybudovat takzvané sociální byty, sociální bydlení. To zní samozřejmě velmi krásně, velmi skvěle, ale potom v určité fázi tohoto projektu mohou do těch bytů právě nastěhovávat k remigranty, pokud pro ně nebudou mít dostatečné kapacity na jejich ubytování. VK, co k tomu máš ty, k tomuto tématu? No právě, že bylo třeba, aby byly podány nebo doručeny nám do redakce nějaké podkladové materiály, protože tady s tou kauzou nejsem seznámen, nevím o tom, je to novinka, takže se k tomu nemůžu moc vyjadřovat. Chápete, to bych se vyjadřoval k něčemu, o čem netuším, čeho se to týká. Z toho popisu jsem jako pochopil, že je to nějaký objekt bývalé školky uvnitř nějakého areálu, nějaké atrium, nějaké bytovky nebo nějakého pavlačového domu, že uvnitř je velký prostor, atrium odkryté nebo zastřešené, nevím, a je tam jiný objekt a oni se tam skrze ten soukromý pozemek chtějí dostat k tomuto objektu. To jsou takzvané ty pozemky s vnitřním přístupem, což je zase takový ten, taková ta věc, která byla vymyšlená tehdy ještě v 90. roce, kdy se rozdělovaly pozemky v rámci takzvané malé, ani to nebyla pozemková reforma, ale zkrátka část těch pozemků patřila městu, část byla soukromá nebo vlastnictví družstev, a když se to dělilo, když to přecházelo do vlastního vlastnictví nebo do osobního, tak některé ty pozemky uvnitř obšancované soukromými vlastníky zůstaly městské. No, a nebyl tam vyřešený přístup. No a to je zřejmě asi tady ten příklad, že teď se tam chtějí dostat přes soukromý pozemek z města, lidi a tak dále a tak dále. Tohle to je spíš problém zase jako řekněme v občanskoprávní rovině a naprosto si nedělejte iluze, vždycky ty soudy budou spíš vycházet vstříc městu a obci než soukromým majitelům. To je takový kolorit v České republice, ale jak říkám, tomu bych potřeboval více podkladů. Máme dalšího posluchače, který se dovolal. Svobodný vysílač, hezký večer, můžete mluvit. Dobrý večer, tady je Dan z Kladna. Já zdravím všechny do studia a chtěl bych se zeptat pana VK na věc, která se týká pražské židovské obce. Já už vás poslouchám nějaký pátek a vůbec si nepamatuju a nevzpomínám, že byste vlastně někdy mluvil o pražské židovské obci, a to z hlediska, jestli vlastně je na straně globalistů nebo židů z malým ž, a jestli teda jede podle Tory nebo Talmudu. Budu poslouchat. Děkujeme také. Já děkuji za dotaz, to je jednoduchá odpověď. Federace židovských obcí, to jsou federace židů, řekněme etnických židů, to znamená pod světovými kongresy, jsou to hlavní základní stavební jednotky světových kongresů židovských, to jsou chasidské spolky, takže to jsou židé, jo, s velkým že, jenom pro vaši informaci, to pokud jde o takzvané světové židy, to znamená světové sionisty, tak pozor, tady zase ano, oni můžou být židé. I světoví sionisté můžou mít etnický původ, ale světový sionismus je odvozený od víry, nikoliv od pokrevního původu. Jo? To znamená, říká se etničtí židé a neetničtí židé. Etnický žid je ten, který je pokrevně, geneticky má původ pokrevní po matce, to znamená čistý původ. Půlčíkovský původ je po otci, nikoliv po matce. To znamená, to je ten proces, jako mají 100%, mají 50% a tak dále. Ale sionista, nebo řekněme sionismus, se odvíjí od Talmudu, víry v Talmud a zasvěcení. A to zasvěcení v případě sionistů je zasvěcení pod takzvanou svatavou, to znamená pod zástěru. Oni nemají pod čepcem, oni ani nemohou, ale mají podzástěru, znamená zednářské spolky, rotariánské spolky, Bnai Brit, jejich nejvyšší vlastně v podstatě řídící, zastřešující organizace, do které přijímají nežidy. Eva Jourová, například eurokomisařka, je členkou Bnai Brit, nejvyšší zednářské organizace,
Takže to je, to by bylo na dlouhou diskuzi, ale samozřejmě, že co se týče Federace židovských obcí, tohleto, tak ti samozřejmě zastřešují židy s takzvaným velkým Ž. Takže takhle bych to uzavřel. Máme dalšího volajícího. Svobodný vysílač, dobrý večer. Dobrý večer, přeji panu VK i všem ve studiu. Já bych měl na pana VK takovou otázku, protože to padlo, to téma, v minulé relaci, kdy se řešila kaldera nad oblastí San Andreas, kdy v podstatě nikdo, ani jakoby experti nevědí vlastně, jak velká je jakoby ta kaldera nebo ten supervulkán. A v podstatě moje otázka je velice jednoduchá. Pokud my stojíme před, dejme tomu, takovouto globální katastrofou, co ta kaldera může přinést, nebo určitě přinese v budoucnosti, to samé i otázka Yellowstone, tak v podstatě jak můžou dávat veškeré politické procesy, směřování, organizování, nějaký smysl. Jo? Jaký má smysl boj v podstatě židů proti židem, když my stojíme v podstatě před nějakým problémem, který je neřešitelný a je schopný v podstatě pohltit jakoby celou naši planetu. To by mě zajímalo. Je to jednoduchá otázka, ale asi i složitá, všechno v jednom. Děkujeme za otázku. No, já děkuju za dotaz, ale tohle to je, na to je, ta otázka je dobře položená, ale koncipovaná je, jak bych řekl, úplně špatně. A to z toho důvodu, že nezáleží na tom, jaká je situace, protože ta válka o vládě nad planetou Zemí, ale není určeno a řečeno, v jaké kondici a formě ta planeta bude za xx let. Na tom vůbec nezáleží. Je to stejné, jako když mravenci bojují, nebo řekněme dvě elity, nebo dvě skupiny mravenců z dvou mraveništ bojují mezi sebou a zabíjejí se, aby takzvaně získali vládu nad dvěma mraveništi a při té válce, při tom boji, většinou všichni ti mravenci zahynou, kromě těch velitelů. Ti velitele, mravenci, nebo řekněme, hierarchie mravenců je taková, že ti jsou opodál a stojí a dívají se. Takový příklad z přírody. No a přesně takhle to funguje ve válce mezi Židy a Židy. Jim je jedno, jestli civilizace tady zanikne, jim jde o to, kdo bude mít kontrolu nad tady tím planetárním tělesem, které je plné zdrojů, které oni potřebují. A co se týče bílé rasy, to je rasa tedy pracovní, válečná a pracovní, budovatelská. No a z nějakého důvodu oni zjistili, že tato rasa už není použitelná, respektive není chtěná, není žádoucí. Už nikdo nechce z nich, aby bílá rasa pokračovala v budování tohoto světa. To znamená degeneraci její rasy, to znamená, máte dělníky, jako když vezmete dělníky na stavbu a ta stavba už je jakoby hotová. A teď co s těmi dělníky uděláte? S těmi Ukrajinci. Jak je odlifrujete zpátky někam pryč? No a takhle oni se dívají na bílou rasu. Bílá rasa měla úkol, měla vybudovat určité prostředky, určité cíle, vybudovat civilizaci, dostat, řekněme, procesy řízení někam, ale dále už to není žádoucí. Teď je žádoucí tu rasu zlikvidovat. Namísto dříve byla preferovaná a protižovaná. Víte, že byl rasismus, že černoši byli otroci a tak dále a bílá rasa vládla díky nim. A najednou se něco změnilo. Bílá rasa už není žádoucí, není potřebná. Změnily se řídící procesy. Válka pokročila. To znamená, v systému pohledu těch mraveništ teď jde o něco jiného. Ti generálové stojí a chtějí dvě mraveniště pustit do sebe. A jim nejde o to, kolik přežije jejich lidí, ale který z těch generálů se prohlásí vládcem nad oběma mraveništi. To znamená nějak jako přirovnání toho, o co se jedná. Protože jim je úplně jedno, kolik lidí u toho zařve. Takovýhle je přístup. No a lidé pořád hledají někde nějaké spásy. Pro Boha, jaké spásy? Oni, jim dochází čas a oni staví rakety, chtějí se dostat na oběžná tělesa. Elon Musk chce odpalové jaderné bomby na Marsu pro urychlení terraformace Marsu, aby byl zobyvatelněný v co nejkratší době. Dochází jim čas. Budují se podzemní města po celou planetu.
No a urychluje se proces singularity, to znamená snahy o co nejrychlejší provedení fúze lidského vědomí a stroje. To znamená, že tohleto by neprobíhalo ve chvíli, kdyby bylo všechno takzvaně v pohodě, dochází jim čas. No a právě kapitola 28 ukazuje, že Exodus se nebude týkat všech obyvatel této planety. Jenom některé části. Část obyvatel zůstane na neobyvatelné planetě a ti lidé nebudou mít co jíst, začnou požírat sami sebe. Vize z kapitoly 28, popsaná i ve filmu Soylent Green. A já jsem jenom překvapen a zděšen, že teď najednou se objevuje profesor ze Švédska, který o tom hovoří jako už o reálné věci. To jsem nečekal, to jsem si myslel, že to je, toho se nedožiju, to bude někdy možná za 100, 200, 300 let a ono to je už teď. Takže ano, dochází čas. Z nějakého důvodu se procesy urychlují tak rychle, jak je to jen možné. Takže takhle bych to uzavřel a dali bychom prostor dalšímu vojci. Ano, telefon do studia zvoní téměř nepřetržitě, proto tedy další posluchač, svobodný vysílač. Dobrý večer. Dobrý večer, Iveta. Prosím vás pekne, spomínam ste, že Židia sú vyvoleným národom. Mňa by zaujímalo, možno si to už niekedy povedali, nezachytila som, podľa koho, podľa čoho, kde je zdroj týchto informácií, že Židia sú tým vyvoleným národom. Ďakujem veľmi pekne a budem počúvať. Všetko dobré želám. Ďakujeme. No, ďakujem. Ja ďakujem za dotaz. No, aký je zdroj? Tím zdrojem máte především samozřejmě Talmud, to znamená výroky nebo sebrané spisy židovských rabínů, ale máte na to i odkazy v tom zdroji největší. No, to je zdroj té Bible, sebrané spisy po takzvaných svatý. Protože to je židovská kniha. Ta popisuje o židovských procesech. A ta vyvolenost, to není to, že to je jenom tak někde napsané a někdo řekl, někdo přišel, někdo mocný a řekl tak a vy budete vyvoleným národem. To je totiž otázka pokrevního statusu. Víte, že v historii veškerou moc držela šlechta, nebo vyvolení, nebo řekněme takzvaně, kteří se narodili se zlatou lžičkou v ústech. To je pokrevní linie vůdců. A to, že oni se takzvaně křížili jenom mezi sebou, což neslo spolu sebou degenerativní poruchy v šlechtických rodech a tak dále, protože tam nebyla takzvaně genetická diverzita. Oni se nechtěli mísit s jinými bílými lidmi, šlechtici, ale jenom mezi svými šlechtickými rody, aby zachovali rodovou linii, takzvanou modrou krev, která vychází z původního konceptuálního plánu spojení takzvaných architektů rasy Nefilim s ženami Blízkého východu a řekněme takzvané Malé Palestiny, kde oni v podstatě vytvořili první civilizaci. Nebo prostor dnešní Palestiny v podstatě zasahovali ještě i do severního Egypta. To teď nepřisuzujte k hranicím dnešního státu Izrael ani takzvané Palestiny, to je jenom pro přirovnání, kde ten prostor se nacházel, kde se nacházela první osídlení. A byl to právě tento semický rod, který tedy z jejich původu byl spojen s krví Nefilim, to znamená lidí, nebo řekněme těch hlavních tvůrců systému syndikátu Nefilim. A od toho je určena jejich hlavní vedoucí úloha, protože oni jsou navýšení a povýšení nad všemi lidskými, v uvozovkách oni říkají, zaostalými ostatními rasami na celém světě. Proto Židé nemají problém s rasismem. Proto jste možná viděli to video s těma dvěma rabíny z Izraele, z té vojenské akademie. Oni tam říkají, že Adolf Hitler měl pravdu, akorát stál na špatné straně v dějinách a ve válce. Ale to, že prosazoval rasismus, je v pořádku podle těch rabínů. To je to video, měli jsme tam článek. To znamená, oni nemají problém s rasismem. Oni přímo na tom postavili svoji existenci, svoji vyvolenost svého národa. Jejich vědci objevili tajemství atomu, tajemství jádra, Oppenheimer. Oni objevili
tajemství ekonomiky, tajemství peněz, bankovnictví, systém dluhu. To znamená, na tom funguje celá dnešní světová ekonomika, to je jejich výmysl. To znamená, oni disponují technologickou mocí. A ta technologická moc je možná jenom kvůli tomu, že vybírá ze společnosti ty schopné technologie, kteří takzvaně rozvíjejí jejich dominanci na celém světě a vytvářejí různé kluby. To jsou ty zednářské kluby, který je zastřešený Benai Barit, to znamená snaha technologického řízení světa. Já jsem o tom několika hovořil, že Židé nemají žádné příliš známé umělce a malíře a hudebníky a tak dále, protože jejich schopnosti nejsou, řekněme, v tom uměleckém, rozvinutém světě jako mozku a tak dále, kde v podstatě máte empatickou část a máte kreativní myšlení, které jim jako chybí, ale to technologické pojetí a koncepce v tom jsou nedostižní a využívají to k řízení světa. No, samozřejmě, že bychom mohli jít do problému Tóry a Talmudu, tórické pojetí řízení světa, talmudické pojetí světa, na to nemáme teď čas, už jsem o tom psal články, takže jenom takhle zkráceně bych to zhodnotil, shrnul a pustili bychom do vysílání dalšího volící. Ano, Svobodný vysíláč, dobrý večer. Dobrý večer posluchačům a dobrý večer vám ve studiu. Tady David Altman. Já bych se vrátil ještě zpátky té České televizi. Tam byl jakýsi problém v tom, že Česká televize nám neposkytuje až tak kvalitní prostě produkt, které všichni platíme. A myslím si, že máme ještě třetí možnost, a to je občanská neposlušnost. Když se nám něco nelíbí, co platíme, tak to platit nemusíme. Kdyby nás bylo víc pohromadě, těm všem, kterým se to nelíbilo, tak už by Česká televize musela vyloženě jednat, protože ty miliony by chyběly. Děkujeme. Děkujeme za otázku. Necháme reagovat VK. No, já děkuju za dotaz. No, samozřejmě to by byla jedna z možností, ale k tomu by se muselo odhodlat opravdu velké množství lidí v řádech stovek tisíc, aby to mělo nějaký účinek a aby to dokonce nevytvořilo takzvanou zpětnou odvetu, protože jistě víte, že kdyby těch lidí bylo jenom pár tisíc, tak co by se stalo? Česká televize by se obrátila na exekutorský úřad. Uvalila by na vás exekuci, že neplatíte koncesionářské poplatky a že vaše nějaké protesty s nekvalitním vysíláním by byly naprosto irrelevant. To znamená, že aby to mělo nějaký efekt, tak by těch lidí museli být stovky tisíc. Stovky tisíc, stovky tisíc, stovky tisíc. A to už by potom se někdo musel chytnout za nos. To už by se ukázalo, aha, my nemáme peníze na provoz. Aha, je problém. A už by se tím museli zabývat i politici. Ale dokud lidé platí, a platí, řekněme, skoro všichni, tak není důvod něco měnit. Chápete? Takže ano, já s tím souhlasím, že takhle, tohle to by třeba bylo jedno z řešení, ale mám velké pochybnosti o tom, kolik lidí by se takové akce zúčastnilo. Vzhledem k nedlíkové pohodě se obávám, že by to bylo pár tisíc lidí a to by, tím by to bylo všechno, tím by to skončilo. Mohu tedy dát dalšího volajícího s další otázkou? Ano, určitě. Svobodný vysíláč, dobrý večer. Já jsem se chtěl zeptat, co se vlastně v téhle fázi dá dělat. Pro národní skupina je malá, ty, co si myslí, že jsou to pravý vlastenecký jádro, tak chodí demonstrovat na Letnou nebo Václavák a vlastně za slepení bojují na nesprávné straně. Takže moje otázka zní, jak tyto lidi přivést k alternativě. Je vůbec nějaká možnost? Snažil jsem se několikrát říct někomu takovému, ať si někde přečte Ironet, tak mi řekne, že to je pro ruský dezinformační server. A odkud tom asi má, no, přece z České televize nebo z mainstreamu, takže který má tyhle své diváky dokonale podchycený. No. Takže moje otázka zní, jak přivést lidi k alternativě, jestli je vůbec nějaká možnost. Děkujeme. Já děkuju za dotaz. No, to je právě to, o čem já hovořím dlouhou dobu. Lidé chtějí rychlá řešení a chtějí aplikovat, řekněme, poznatky z alternativy na lidi, kteří jsou okolo nich. Teď já to řeknu takhle jako natvrdo, ale
abyste mohli někoho, řekněme, takzvaně oslovit, tak nejdřív ten člověk se musí otevřít. Musí být přístupný k vašim názorům, vašim argumentacím. Dokud má kolem sebe bariéru a je takzvaně chráněný nějakým štítem vlastních vytvořených předsudků a vlastních vytvořených, řekněme, představ o alternativě a o pronárodním ukotvení a tak dále, tak je úplně zbytečné takovému člověku cokoliv říkat. Ten člověk musí především být připravený vnímat informace a mluvit o nich a diskutovat o nich a být ochotný přijímat nové informace. No a tohleto se netýká bohužel většiny dnešních lidí, kteří vyšli z dnešního procesu a systému českého školství. To jsou jenom rebelové. Někteří, kteří už mají jakoby z domova naučeno, že nemají věřit tomu, co se učí ve škole, ale mají mít vlastní názor. Tak takoví lidé se dostávají na alternativu a stávají se, řekněme, lidmi, kteří čerpají informace právě z alternativy, protože nevěří tomu, co se dozvídají na české televize a televize a na pakolových médiích a tak dále a tak dále. To znamená, přivádění posluchačů k alternativě je proces o něch 22, 25 nebo 30% lidí, kterým to dojde automaticky z toho, jak sledují mainstream a přestávají mu věřit. To je největší skupina lidí, která proudí na alternativu. Dojde jim to takzvaně samo. Ten proces trvá nějakou dobu. Nějakou chvíli trvá. A nemůžete ho nijak urychlit. Lidé na to musí přijít sami. Všechny informace ze všech zemí ukazují, že lidem, kterým to dojde, je zhruba maximálně 30%. Všude, to je zajímavé, je to v České republice, na Slovensku, tady v Německu, ve Spojených státech, všude ty průzkumy ukazují to číslo okolo 30%. Třetina populace není manipulovatelná. Třetina. V takzvaném gene pool, nebo v bazénu genů, nebo v genovém bazénu, jak říkají biologové. To znamená, třetina lidí se nenechá manipulovat a když vidí z mainstreamových médií něco, co opravdu už tomu nemůžou věřit, tak tomu přestanou věřit, přestanou to poslouchat a jdou hledat alternativu. Ale navíc to nestačí. 60%, 65% lidí zkrátka se takzvaně neprobudí, neprobere se. To znamená, nikdy nepůjdou na alternativu. I kdybyste se na hlavu postavili, nepůjdou. To znamená, že jediná cesta je, jak se dostat k vyšším procentům, je práce na první prioritě, výchova nového člověka takovým způsobem, aby ten nový člověk nebyl zvaným Evropanem, aby se necítil kosmopolitou, ale aby se cítil národovcem a vlastencem. A to je práce vnitřního kruhu v tradiční rodině, doma, rodiče. Proto ten kruh, vnitřní kruh je ten hlavní, který na dlouhodobém horizontu 20 let, 25 let, to znamená jedné generaci, dokáže vytvořit a vychovat takového člověka, který když půjde k volbám poprvé, tak bude volit pronárodně. Jiná cesta není, nebyla a nebude. Tohle je nejtěžší vysvětlovat lidem, že dnešní situace nemá jednoduchá a zkratkovitá řešení. Je to boj na dlouhodobé, na takzvaném dlouhodobém systému a dlouhodobé oseřízení minimálně jedné generace. Takže takhle bych to ukončil a dal bych prostor dalšímu volajci. Svobodný vysíláč, dobrý večer, jste ve vysílání. Ano, dobrý večer, počujete ma. Pri telefóne Oto Zaďko už nie z Velsu, ale z Českej republiky. Sme sa presťahovali z Veľkej Británie, moje manželke do Českej republiky. Takto, pán VK, veď čo sa týka nášho napríklad Jozefa Flaviusa, alebo, prosím, jakou máte otázku pro pana VK? Ano, řekněte nám otázku, protože máme jen 10 minut a chtěli bychom ještě další. Čo sa týka kresťanstva, ak by som mohol? Aby se
Ne, co se týká, položte otázku, prosím. Já nebudem vravět len o babylonském Talmude Sanhedrin 43a, který vznikl až v 4. storočí po Kristovi. Hej. Nebudem vravět o tom, že kto ho vlastně vybudoval a to množstvo kníh Sanhedrinu, které trvaly okolo 6 až 7 storočí, aby se v rámci Talmudu úplně uskutočnilo. Pozrite sa, vy ste Češi. Hej. Ja som Slovák a tá protireformácia, ktorá bola na Slovensku v rámci prešovských jatiek koncom 17. storočia... Skúste dodržovať naše pravidla a položiť otázku, krátkou otázku panu VK. Ďakujeme. Otázka pre pána VK. Protestantizmu cez rímskokatolickú cirkev a jezuitov od roku 1540. Děkujeme vám za otázku. Je to otázka... No. To by bylo na strašně dlouhé téma reformace protestantství a odklon, řekněme, těch zemí Beneluxu od konec konců 30-letá válka byla hlavně o tomto sporu mezi katolíky a protestanty, ale já se přiznám za prvý, že jsem jako úplně neporozuměl, co by mělo být otázkou. Pochopil jsem tam věci Talmudu, jejich nějaké časové úseky, časovou úsečnost. Pozor, tady prosím vás, nemluvíme o tom, že by Židé dostali svoji víru nebo svoji moc z Talmudu. Pozor, Talmud je příručka, která poměrně vznikla až pozdě. To jako neberte jako nějakou asi nepochopení těch procesů. Stáří Židů je tajené i před samotnými Židy. Informace o stáří Židů se odhalují jenom členům zednářských loží na 33. stupni. Nikomu jiné. Jejich stáří, oni vědí, kdy vznikla civilizace nebo jejich civilizace na této planetě. Oni vycházejí z Nefilim, řekněme z doby a z věku 45 tisíc let před naším letopočtem. V době, kdy byla na této planetě doba ledová, na severním jižním pólu, obyvatelný prostor byl jenom v oblasti Afriky a rovníků. Proto tam vznikla civilizace. Tam Nefilim založili lidskou rasu. Oni jsou jejich potomky. 45 tisíc let je stáří židovské rasy. Proto oni, planeta byla samozřejmě teramorfována později, planeta Země. Vidíte dneska pyramidy, které byly používány jako pro provozy tzv. Teraformačních strojů, ale to, co třeba například vidíte v Gize a jejich stáří, které se vlastně jakoby datuje někam jenom velmi lehce do 2000 let před naším letopočtem a podobně starší, mladší, tak to nejsou ty důležité body této planety, vlastně, které byly používány k terraformaci. V souvislosti právě s hurikánem Dorian, já k tomu chystám článek, tam se jedná vlastně o dvě pyramidy, které jsou na dně moře tedy v Karibiku, Karibského moře, okolo kterých vlastně teď se vytváří některé ty hurikány, jak jsou tomu využívány a tak dále a tak dále. To znamená, procesy řízení u Židů vycházejí z doby 60 tisíc před naším letopočtem až 45 tisíc v době ledové. To znamená v tom malém pásu, obyvatelném pásu okolo rovníku na sever od rovníku lehce a na sever dolů, tedy na jih dolů, tam byla populace, lidská populace. Proto Sahara byla dříve zelená. No, byla rajskou zahradou de facto. Takže úmyslně historie, hezatoria, to znamená hezatoria, příběhy lidu podle Tóry, hezatoria, to znamená židovský výklad historie, je úmyslně omezen na dobu 6 tisíc let před naším letopočtem a dále nic.
Dále jsou všechny informace vymazávány z archivů, jsou vymazávány z geologických nálezů. Jakoby před 6000 let před naším letopočtem de facto nic nebylo, nikdo nebyl. Bible je omezená na 6000 let před naším letopočtem. Nic předtím se nesmí nikdo dozvědět. Nikdo nic. Bylo by to na dlouhé povídání, na to nemáme čas. Část informací bude až v té nové knize, takže pustíme do vysílání ještě jednoho volajícího. Máme 3 minuty do 22. hodiny. Tak už nás tě. Je tu poslední telefonát. Svobodný vysílač, hezký večer. Dobrý večer. Opäť Iveta, prosím vás pekne, pán VK. Môžem ja ako bežný človek, okrem toho, že budem vychovávať svoje deti, vnukov k vlastenectvu, môžem ešte niečím napomôcť k lepšiemu chodu udalosti, poviem, vizualizáciou, meditáciou, čo ešte môžem robiť, prosím, bežne, denne. Veľmi pekne ďakujem za odpoveď, všetko dobre želám. Děkujeme. Je to poslední otázka a tady poslední odpověď od pana VK. No, takže zazvonil zvoneček a tak dále. Ale já bych odpověděl na tady to, co ještě dalšího se dá dělat. Já říkám, nejdůležitější je, abyste mluvili se svými dětmi o tom, co se učí ve škole. To je to, co ještě dál můžete udělat a to hlavní, co byste měli dělat. Protože každý den to nebude trvat, nebo nemusí to zabrat ani hodinu, ani 10 minut, ale jenom minutku, jenom se zeptat, co bylo ve škole. A ne jako to, že to dítě odbyde nic, jo, nic nebylo, co novýho. Ne, nic. Podívejte se na hodiny, které měli. Na hodiny, na rozvrh hodin. Podívejte se na rozvrh hodin. Oni tam mají, já nevím, matematika, když paní ze Slovenska, slovenský jazyk, tohleto, nějaká literatura, já nevím, fyzika a tak dále, tak dále. No a když tam vidíte, já nevím, přírodopis, nebo tam vidíte občanskou nauku, nebo tadyto, tak se zeptejte těch dětí, a co jste brali během té občanské nauky a co jste brali v tom přírodopisu, učili jste se o těch černoších a tak dále, a tak dále, a co jste tam probírali. A nebo co bylo zvláštního dnes ve škole? Měli jste nějakou odpadlou hodinu? Měli jste tam místo, já nevím, místo tělocviku nějaké povídání s nějakou paní z neziskovky? A o čem vám vyprávěla? Tohleto rodiče neví, musí neustále hlídat svoje děti, co se dělo ve škole. Tohleto rodiče nedělají. To znamená, co ještě můžete udělat, je, že budete hlídat svoje děti, co dělají ve škole. Začal školní rok, jak v České republice, na Slovensku, nejlepší příklad nebo případ je začít hlídat své děti, dokud je čas. Protože oni budou působit na přeprogramovávání vašich dětí. To znamená, aby vám vyrobili z vašich dětí multikulturalisty, sorošovce, globalisty a kosmopolity. Aby se necítili jako Slováci, ale jako Evropané. Jako ne Češi, ale jako kosmopolitní globalisté. To je to hlavní, co ještě kromě toho, že lidé chodí volbám a volí pro alternativně, tak to je ještě to, co lidé mohou skutečně udělat. Takže já bych byl za tady to velice rád. Tímto vlastně končíme dnešní povídání. Máme 22 hodin. Já bych se rozloučil s tebou, Vítku, i s Helenkou bych se rozloučil, se všemi posluchači, se všemi čtenáři Aeronetu. No a uslyšíme se opět za týden, pokud možno už tedy přesně o 19. nebo po 19. hodině. Opět probereme aktuální témata za uplynulý týden. Já vám pro tuto chvíli tedy přeji krásnou dobrou noc. Já bych jenom doplnil takový tip pro rodiče. Minimálně jednou, dvakrát týdně, pokud budete moci, naučte vaše děti, jak chutná pořádná gretina, flákota nějakého masa, ať se jedná o vepřový nebo hovězí steak. Jeste maso, protože konzumace masa, absence masa se stává politikum a maso je součást lidské stravy pro to, abychom byli silní a abychom opravdu chránili tu naší rasu. Viz ony průzkumy, o kterých jsme se tady bavili, co se stává při absenci konzumace masa. Takže to je jenom takový humorní tip trošku. Takže já taky děkuju moc tobě, Helenko, za profesionální, skvělý a řekněme excelentní
zabezpečení, logistiku, všechno prostě za vysílání, tobě VK za informace, milí posluchači, vám za přízeň, že nás podporujete, že nám fandíte, že si také přidáváte odběry kanálu Svobodného vysílače, že nás posíláte i vašim kamarádům, přátelům, známým na sociálních sítích nebo na e-mailech, prosím, učiňte tak co nejvíce, protože je potřeba nás šířit, my nemáme za sebou sponzory, kteří to dělají na nás v rámci reklam, takže to je všechno ode mě, zdraví vás Svítek, zdravím vás všechny a těšíme se příští pátek opět na slyšenou. A na závěr už jen já, takové byly páteční hovory u Klábosnice. Také děkuji oběma, jak VK, tak Vítkovi a někdy příště na slyšenou.